K11. Ty píšu, že se zapnu s nějaký mody, jo, říkáš. Takže nazdar, parto, já vás vítám na streamu World of Fun společně s panem Chrastidlem a Tomem. Středa, tankuje třeba, jsme si řekli. A tak vás tady zase budeme chviličku otravovat naším neumětelstvím. Uši, vy takhle na mě, jo. Máš nějaký zásobník? Nemáš, vy? Ty seš hajzl, ale strašně. No, nemám, víš, budu máš jedný zásobník, jo, slože. No, to je největší zásobník ve hře, vole. Jediný, co je škoda, že nemůžu techovat, tak by to bylo dokonalý. Já nevím, jo, dámy a pánové, ale tohle asi dlouho nevydržíme, takže je konec tohohle streamu. Kluci, nechci nic říkat, než jsem začal hrát s vámi, měl jsem 100% winrate a 9000 osobko. Jedna bitva s váma a už 7-6 a 80% winrate, to je to špatný. Jo, já taky nechci nic říkat. To je furt o těch trackách, jo. Já možná neumím trackovat, ale vy neumíte střílet. Počkej, já jsem si tý předkonzí bitvě alespoň 2,5 na střílel. To byl první metr. Chtěl na Berlíně zkusit tou pozici, uprostřed. Pozice uprostřed, no a to je zkušený mezi dva chlapy. Myslíš? Pozice mrtvého muže. Myslíš, že tady na té rovince, v bažině? Ty vole, tu lobachu tak krásně předělají, viděli jste to? To je k ničemu, ale to je to. Ale oni to, ne? Ten původní plán zase úplně zvěděli. To je moc dobrý. No jasný, ale Marfy, jako nazdár, nic to nevyřeší zase, hala, nic to nevyřeší, čověče. Nekoličky, zdraví vás všechny, tady na krále pana Lexi. Čau. Zdravíme. Všechny včas příchodí. A tuhle mapu až předělají po 50. tak zase zjistějí, že to nejde. Dokud nehnou s tou uličkou a ta ulička bude nakloněná takhle, jak je, to znamená, ta mapa bude zvýhodněná pro tu druhou stranu, respektive pro tuhle stranu. No, no, no. Tak jo. Oni to buffujou pro tuhle stranu, to má. Byť jsou idioti. A oni musí, protože tady udělali tu kontra. Jakoby, chápeš, to je správný, že to buffujou pro tuhle stranu. Jako jo, že jo, ale... Udělali i tu protidíru a tady zase oni to buffli pro Artiny, že jo, to je to, co je zajímavé. Netrekni ho, prostě si to ještě nedáli, škoda. Ty jsi zahrál? Jo. Může mi někdo vysvětlit, proč celá linie je postavená na průbojnosti a pak bez golů neprostřelíš, vole, nic? Co bys jako chtěl, vole? No tak chtěl bych třeba probíjet, ty vole. Ale prosím tě. Nesmysl, vy. Moc to se. To si zase můžu, to je zase další desítka, kterou bys musel jezdit tyhle full go. No tak já jsem si dvakrát ignul. Musel se někam podívat dál. No, byč tak malej. Já přebím. To je kilo tam jako čumáku je, nebo jak to má? Jo, ne, čumáku je. Jo, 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 ten... jo, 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 oh, jo, jo, jako moc vzal na ty zásobky, ty mi to došlo. Já mám úplně jiný zásobník. No, no, no. Vlastně on má ještě jeden desítkový zásobník. Já jsem si vzal tenhle. Pauče, Grutovláďo, Zendo, nazdárek, nazdárek. Ale tady jako jestli se nic nebude dít, tak jak je to hodně smutný, že vole, to je smutnota potom. Co tady je jedna, dva, ale něco s tím asi dělat, jo? Ale co tady děláš? Vím, že já to nechci nic, tak co ty prosíš, jdu ti pomoct a můžeš něco spotnout, se. Víceméně. Já mám už jenom 4. Ale jako spot. Já mám taky 4, no. Je možný. No bro, tam je to střevo a tak. To ti to střevo, no, to. Jsem fakt jede to e-kilo a... To ti to střevo. Ale... Mě to ale... Počkej, jestli jsme koukne ještě je se má. Jak to? Si sebou dělá. Jenom jako střevo, jo? Dobře, jdu to pomoc, jo? Tuhle pacha je tady tečko, jo? Já si tohle asi nikdo naučím rád. Vole... Co, já jsem si to pořídil, dáme. Tak TVPčko venku, jo, přibím.
Takže nic nesmáhne ten boss. Toho hodně, mrzí mě to, ale... Pohodě, ne, já jsem se tobě doměřil na toho pokona. Hoši, já si vůbec nezahraju. Oni to tady nehrajou, vůbec to nehrajou. Ale tam je E3, to nechceš? Já jsem tady úplně v patu. Chtěl jsem říct si zprostí slovo, ale jsem tady v patu. Že ješ, stream je 18+, ne? Já jsem to tam nenapsal. Kdybys to tam nenapsal, tak bys to tam měl začít psát. Kdybys to tam měl napsat, přesně tak. Ježíš, tahle hra se jmenuje Jezdím si sám, ty vole. 60 TP a tady pan Oskar, ty vole, za litra je dostal. Co to tam jako je za tanky? Já jdu k vám. Jeli, no, po. Je to stojí za hodno. Tam musíte ho být, než jsem... Ne, počkej, já si tam najedu a někdo mě dosmahne, tyhle. No, s tím počítej, no. Protože tohle, tento stát, tank no. Svítí... Jak to kruto vládě to hnedka doplnil. Ano, děkuju, děkuju. Můžeš mi dělat ten zesilovač. Jak někdo potřebuje tlumič, protože zprostý jak dlaždíš, tak já potřebuji zesilovač. Zná, když je situace kritická, já potřebuji někoho, kdo se to nebojí dát jako... na hodí. Hezky každýho trefujeme ostatního do střele, já taky nevím žádnej detrek, vole. Já jsem ten zodpovědnej, který nastřílí, kápeš. Jasně. Dělali takovou kutinu, ty vole, ale prostě. Nevím. Za mě je to poměrně jako k hovínku, že jo? No, prostě musíš doufat, že to někdo trekne a ty si ho vyklepeš. Jako na trekování je to dobrý, ale... Máš zaplý zálohy? Nemám do prčic, servus všem, nazdar, super. Tak ne. Děkujeme za připomenutí, hoši. Na co zálohy? Jasně. Prachu dost, ty 12,5 mega. To ne. Pomalu jako kráva, ještě uhlomkem. Takže aby se opravdu předměřoval exartinou, možná ještě víc. A když si nabiješ hečko, tak to má malou průbojnost. No pojď. Letí to sice rychle, ale zase tím jako ho dáš třeba 1000 damage. A ten čtvrtý, kdo má 10 000. No, takže jako... Ne, fakt. A je to celý dementně udělaný na killy. Takže se honíš jenom za tím, abys jako dorazil někoho. Kill. One shot, one kill. No jasně, no. Jako ne, nechci. Ty vole, on tam umřel. Mám jedny svoje nervy. Už by teď bylo docela těžký prohrát. No. Neboj, Alexa, to zvládne. Neboj, já to zvládnu. Ještě 20 vteřin nabíjí. Já to jako myslel, takže jsi to zvládne k mě dát, tak co jo? Pochopil jsi mě, víš, doufám. Já jsem chtěl to. Aspoň zramovat. Ty vole, škoda, to mohl být mnohem lepší damage. Kroko píše, že nuda, maximální damage 22 000. Ale já bych prostě telepečko, kastilo. No tak já si myslím, že to. Já si myslím, že se na to pak... Pak podívám a uvidíme, ono to je... Dokdy to je ten... Dokdy to je ten mod? Ne, to je shit, tohle. Tak. Dám si, dám si zálohu. To bylo jako fakt moc dobrý, ještě jsme vyhráli. Moc se mi to líbilo. Teď lžu. Jsem třetí na staty, vole, z K91, jo. To je skrytej K11. Nahodili jste si ty zálohy, kluci? Budou v CZB taky, vole, trošku protection. Ale nechci říkat, 14,5 s půjčkem, ty vole, 14,5. Ale tak to, tak trošku... Pojďte to trošku načítovat si ty pásy a vezmeme si 3x57 heavy a jedem. Dobré. Když pojedem spolu. Nehraju tady tu misi, když hraješ ty, vole, ty nepomáháš, vole. To já vyžírám, teď to je jednoduchý, ne? Ty nemůžeš trekovat, vole. Takže nazdar pankáči, Krutovláďo, všechny vás zdravíme, všechny, co jste se přišli zase podívat. Na ten středeční čajíček, na to kávičku, co tady pijeme.
ale dobře. No jo, už to lítá, už to lítá. To bude drahá bitva. Jako by ti šlo o prachy, teď máš asi 80 milionů. No, oh, oni se řeší. Vůbec nás to neposírá. Viděli jste to, viděli jste to. Koukal jsem, no. Taky to budou předělávat. Zruší koridory, no. Jako zase na druhou stranu. No dobře, oni zruší koridory, ale to znamená, že ty tady už nic nepojedou. No to nepojedou. Oni nemají kam, oni nemají kam. Ale víš, jak se tady bude Ebrum jezdit? Rychlý tanky obsadějí z každé strany kopec a ostatní nemají kam jet. A bude bum bum, vybitej, vybitej! Ne, opravdu, protože všude uvidíš, že jo? A my jedeme levou, ale viď? A Artenek, ty vole! To bude vole. Piju víno, musím to stihnout dřív než žena. Jo, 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 je to potřeba. Jo, spíš se nechat nachytat jako včera. Já ty musím. Nebo respektive zaspat. Jak jsi dřív si skoupil, nebo jo. Domácí produkce? Ne, ne, ne. Tohle, než by si namočil do flašky a nechal to prostě schlasit tak. Dovosnem. Ne, lišák a... Hele, na Džule si teďka koupila toho merunkovýho. Zkus to. Jo. Jak je jako to jmenu? Zkoušel ten hruškový nemoc nekusal. No ne, tohle je úplně jiný než ten hruškovej. Zkus to. Kolik kondomů nemám rád pro skvěrně mrdý příště. Jo, to by to vadí. Že si mrdějí po kondomu, jo? Já nemám rád po to. No, no, tak dobře, já si to koupím v obyčejní. Nemáš rád, co by vypěl, si ti nedělá. To jsem někdy neskoušel, ale... Ale... Hele, a když je svítící, svítí ti pak zuby. Správné části těla té gumy, mě v hubě taky nevyhovují. Tome, nesvítí ti pak zuby, když je svítící. Vidíš, že nesvítí ti zuby. Tak se třeba žena je jenom zástěrka, ne? Jaká žena, jak dítě? Myslíte moji ženu Aleše? Hele, 277 je tady z druhé strany, kluci. Jo, jo. Jo, tak si užij. Nepomůžete mi, říkáte. Why? Jdu na pás. Jo, tady vůbec nejle, ne? Vím mě. Tak jdem vybrat. Jajaj. Ne, ne. Hele, velký kluk. Jo, takhle bude na pás, dělej. Na pás, kule. Přebijím. Ne. Nech mě, dink. A mě taky předtím dink, on je nějaký jalovej. Permanentní výzkum. A jsou na pás, jo? Já už nabiju a přijedu. Držíš ho na páse pořád? Já taky. Nabij. Dostanu druhou, ne? Nechci, nebo Hele, nedočkavě. Bohužel mě zjistili, škoda. Zjistili mě. Co bych chtěl vyvíjet, on jsem říkal, že nevidím směrem. Kouká na mě, jo, teďka. Přijel ještě další tank, kouká na mě, počkat, no. Já si přepiju zatím. No, teď jo. A už budeš mít, aby to nebo ne? Pořád kouká na mě, jo. Dá přepiju, ale pak je to už jedno. Nevíždej. Kámo track, jo? Ano, jo. Ucelené, jo? Kterej? Máme tam máme ještě účko, že? My tady máme účko, víš? Jasně, no. Jedu, jo? Ani musel nejbol. Pacha, je tam střelu vzadu ještě. Já ho chtěl vzít na pás. Mě nevím, pro mě, jo. Berte ho teďka. Vyvížám, jde to. Berte ho. Mají. Docela dostal. Akorát to nebylo do tracku teda. Ještě, jo? Teď víš, že jsem scákanej teda. Wow. Teď koukne na mě, jo? Jasně, ještě nabijím, tyhle, 10 vteřin. Nestěhnu, jo. Víte, že nabíte. Dobrý. No, teď já tě přikryju. Jenom mám hápka, vydržte. Ale.
Schoř ty svině! Mám jednu venku, jo? To to už nebavilo, říkal. Tam je. Jo, furt tam zůstává ještě ten objekt. Ty vládě, vybije ten Eber už. On tam furt čeká. No nebyl, hej, kuce. Au, do prdela, no, já... Furt může. Ten podělal. Já jsem si napít Golde, já co dobu nechci v Golde, to by to došlo. Já myslím, že jo. Mm-hmm. Nehdám ho, ty vole, prostě ho nedám. My potrápím nás, tady nechci, jo. To je debil! To je debil ten strf! Ještě debil, jo. Viděl jsi ho? Jaj, ty vole, tak dobrý, to bylo vtipný, jo. Tak to byla hodně špatná hra. Já mám 2,5. Já mám 200, no. Ne, 16,1, já nebudu. Hele, jak se nepí kafe, bude závislá na kofeinu, to už asi jsem, to už je Marfy asi pozdě. Marknul jsem T3485, objekt 257 a je 3-2 tento týden, je někdo lepší? No, Krukovláďo, dobře ty. Já jsem tento týden asi nemarknul nic. Jo, ty vole, Teddygar, vole. Pak rastidla, to jen tak něco nevybije. Ne, to je pusák, tohle. Hele, tamhle je ten strvák. A bím. A jde si se. Aha. No počkej, hele, ještě to nesmíš prodat hlavně, jo. Ježíš. Třeba takhle. Třeba takhle, přesně. Třeba takhle. Ty vole. Jo, takhle rozumím. Jak jsi to udělal? Byl tam pořád, jo. Jo, hele, ještě. Ne. Papír. To je moc z druhé strany. Jako jo, byla mi ještě jedna, já musím. Hele, on je plnej, 430 je plná, no jo, tak to Killenzy to tady asi vybije, vole. Jo, tenhle, aha, náš. Hele, já bych mu moc nevěřil, no mého podejít z druhé strany, už je poslední tank ve hře, nebo počkej, až střelí a to. Killenzy jeď, ty vole. To je demen. Killenzy, vole. No jo, tam natlačí, ty vole, nebo nevím, co s ním. Čeho se jako bojí, když mu vezme munici, jo? On hraje na prachy, vole, no. Na prachy. Nemůžu, prčele. Tunelář. Jak už má nabito. Jsem to říkal. A tenhle blbec se tady bude hrát co s tím, ty vole. Já už jsem se lehl, že ho nevybije, víš co úplně. Na tutu, on to hraje, to dává live. Na tutáče, on to hraje na tutáče. To bude stresat, protože bych to ráno. Ty jsi chlastal, ne? Narovnej se. A jako, já jsem idiot, já bych čekal play. Děkuji, že na to myslíte, že jsem tady zase skrčený jak pejsek. A děkuji, to Vláďo, děkuji. Jaký play? On hrál na to, že nesmí být probitejlnej tam, chápeš? On už to nerfli, no. Prostě on tady doopravdy. Dva a půl, no. Tak to je fakt super. Dva půl mi taky dva a půl. To nebylo dobrý, to bylo. No já jako... Ne, počkej. Já už nechci hrát, to jsem taky. Já si asi prosím plnit ty se jakože... Já si jim to vole. Ale cestě. Dal jsem 800 do nehybněných vozidel. Já se půjdem, jestli ty hajzle. Jo, já si to co dál, nějakou kořistu, ale to říkejte mi Deadshot, už mám 13 z 15 zničených modulů. Já z 15, jo. Edge. A dostanu žeton výbuch. Já si potřebuji něco jiného na modulu. A snadná kořist už mám 1700. Ha! Jo, tak... To mám hotový. Jo, to chceš, jo. Takhle ty to chceš, chlapče. Žeton výbuch už jsem dostal. Co je generátory man? Vůbec nevím, Krutovládě. Vůbec to nevím, oni to tam přidali. Já jsem tam jako nějak zapnul. Aby jsme věděli. Ale líbilo se mi právě to narovnej se, napíj se, jasně, tak to asi samozřejmě dám, děkuji, kávičku. Dneska nemám bohužel nic ostřejšího, ale říkal jsem si, že to bude právě dobrý na stream, až budu mít tady tu IPu, tak to se asi uchlastám. Mě by se jak to funguje, protože takže šetřete číra, jo, šetřete číra, pak bude možnost. To je divný. Je to divný, že nemáš čárku. Tam jsem si cítil hodně modů. Bez kontrolu, jestli to mě neukazuje.
Jakou čárku, co? Ne, že jsem zničil dost modů. Co no, já říkám, že to proto nemá čárku. Leva? Já mám to jednu skupinu tady, asi, když tak přijdu. Vím, že ti to jako... bylo divný, ale musím se tam nečát. Máš 11 000 kůl to vládě, ústý. Mám 41 000 čír, to bude drunk stream, prej. Jak to budu muset zdražit, kluci, no, tak jste si to přivolali. No, teďka budeš moct vysílat přes Facebook, nebo se zjištovat za přesku. Facebook to teďka bude zavádět, hola. A cože bude zavádět? Live stream je přednášky v místnostech, do kterých bude i placený přístup, když budeš chtít si moc nastavit. Jako pozvánku na live přednášku nebo dílo. Jakože bychom měli poplatiný. Live stream a... Prostě dáme stream a prostě... Jo, sorry, počkej. Dáme zavádět si na 2 kila, pak 500, prostě to vidím. Máš ho na tracku aspoň. No, na tracku to ví. 2700 máš. Další můj track, pojďte. Pomohu, že jsem natrackoval aspoň. Dobře. No tak konečně nějaký pěkný ten. Já taky nabím. Konečně nějaký pěkný zásobník za 14. Nechtěli takhle, no. No tohle kluci asi... tohle si kluci no. Neošetřili. To ne, no. Nečekala to. Troše. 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 To je 50 sub, který mi trackoval. Já šetřím do 100 000 a pak se upiješ. Skrtená. Jedno hovno vyhovná 98 000 hoven, vole. Tam asi jedem, ne? No. Asi jedem tam, no, asi jedem. Kdyby střeloval, ale my jedem. Ale tam je vzadu krám. Klidu, klidu, pojď. Jedu na ní. Vole, on mi to dingle, normálně. Hele, tamhle dole, pojď. Mám ho na páse, jo? Nemusíš mi děkovat. No. Lobo, to máš na páse, to se bude vlastně. Já ještě nabíjím. Oh, za kulek. Ne, já jsem se zničil za 2000 oků. Kecáš? To ještě. Co si děláš, prdel? Já tam chtěl skočit za tebou, ty vole. Takovým malým pádem, on neskákej, za 2000. Ty vole. Jak to? Já jsem tady minule sjel, normálně. Já taky, vždycky jsem tady stišil, za 2000, vole. Za 2078, přesně na tady čeru. Tak to jsem v pejči, ty vole. Mě tady pak bude... Já ho dodělám, já to mám. Můžu střílet, já to, já musím nabít. Kromě. To je zbrdský, ty vole. Tohle vysvětlení, prosím, proč se tohle děje? Máme Ebr zase, samozřejmě. Ano. To si s ostatními dělá, co chce. Mě na spodní samozřejmě. Kránově je skoro vidět na spodek. Ty. No to si ze mě děláš, prdel. Ty vole, ho netrefím do toho místa prostě, netrefím ho. Tady trefí Artinávra. Ty vole, Ebr si dojel pro ty, prostě, bez problémů, právě. Ne, ale tam ještě 279, pochuplná 279 Erko na základně. No, hraje to dobře, ten kus, ne? Co to povídá? Ten estebák nenabije, třeba jako... Jsem nečekal, třeba, no, že tam ne. Hečko. Já jdu vybít tu 2680. Nabij to, hečko, Erko na základně, kluci. Retardy, vole. Tak prostě stojí, no. Co když božije? On věří boží, on mě zabil, prostě, to je takto. Kluci. No. Mě zabilo 29R, bacha na to, jo? On není mrtvý. Jako není ten. Buď to je dobře udělaný bod, ale zabil mě normálně. A teďka trefil jste báka, když jsi pověl. Ne! On jenom nejezdí, jenom tří. Proč se ten Armorer musel otočit? Vidíš, tak ho zabil. Tak to je mega hustý bot, ale. Je no. To je no. Ty vole, zase Artina a dá mi dvě věci, vole. Pod s takovýmhle tankem, chápeš to? Ne. To je důkaz toho, že si ten tank můžeš vypotit. No. To doufám ne, to nejde vypotit podle mě. Důkaz toho, že to mají, vole, ty borci úplně na háku. Je. Hele, jak mě trefí, vole, věci.
obavila. Tak jsem v píči, jo. On mi poškodil dělo, že jo. Bob tě zabil, vole, tě taky. Ne, střevo ho zabil. Ne, střevo, víš, se zadu. 3-6. Je dobrý bot, ne, prostě. Bot 8, kdyby tady koukáteš, tak kdyby si jezdil, kdyby tak si jezdí, no a jde ti tam dal. Já jsem potřeboval zabít ty Artiny, že jo, aby jsem už konečně někdo najel, ale já třeba nevím, co tam dělá ta 430, to jsou zase lidi. 430 se tady zasekla. Se na něj podívej. Pojďte ven. Jo, takhle on to měl. On je tady chudák zaseklej, no. A proč nebyla třeba pomoc? Ne? Hele, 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 on se odseknul. Dobrý. Go and play. My vyhrajeme, dobrý. To už vyhrajeme. To bys si vzal. Mám se bát. Tadá. Tak to nebylo blbý, to jsem si nastřílel docela. Do těch botů na bejsu, ty vole. Hele, vezmem si ho, dokud ho ještě nenerfli. Hele, nebylo by to, nebylo by špatný, kdybychom ho nahlásili, ne, po bitvě trošku. Ne, no. Vezmete zase tyhle tanky, co nemáme. Takže jak říkám, že si ho musíme vzít, dokud ho ještě nenerfli, ty jestli ho koupíš nebo nerfou, pak už to bude nehratelný. Jako vždycky, já si vždycky koupím ten tank, když je buď špatnej, a třeba po třech letech mi ho buffnou, anebo... To ne. No, anebo stejně jako Taipa... Šelca 1 na AMX 1305, do prdele. Do hajzlu. Tak to jsem řekl. Proč? Protože jí nerfnou, až jí dojede. Jo, přesně. Jeden pravou, praváku přepůjš. Jo. Ale jestli jste viděli, doporučuji dobrý video od Gotwiho na to, na nerf pro Jetta a 430Ička. Respektive začátek je samozřejmě úplně jenom o nějakých blábolech, ale na konci je porovnání, proč vlastně dojde k tomu. A je ten italovský. No, proč dojde k poškození toho Itala, je to hlavně kvůli tomu, že ho hrajou všichni na ruském serveru, ale úplně všichni. Na ruském serveru, jo? No. Jako, řekněme, že ho hraje x tisíc lidí a ten, no, tak ten tank na druhý, ty vole, on mě zase tady nějakej temu, vole, tady zasekne, debil. Hele, ale to by ho hráli na ruském serveru, to by ho nerfil na ruském a ne u nás, ne? Ne, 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 všude ho. To nejde, že? To nejde. Ne? No jo, nerfnou všude. Teď mají různý nastavení pro různý tanky. Ne, ne, ne. Krovky mě tady líto. Ale zkusil to, že jo, tady urvat. To je jako zas... Řekněme, že je to týmový hráč. Ty vole, Arty se rozsvítila, že ne? Dostal jsem taky ale dobrou teda. Jo, od koho? Do prdele, dostal jsem za tebe, že svítil, svít. Jeď pryč ode mě. Už jsem nesvítil, už jsem nesvítil, partner. A odkud kdo? E-PADM. Kopce mě vzal. Ale je proto stop, potaneška. Hele, tamhle je toho light. Dingnul jsem toho standarda, jo. Vemu ho. Ty prdele, 91 mu nechám. Light pryč, dobrý. Naprte do toho křoví, tam někde bude. Tamhle, hele. Asi jsem toho standarda, jo. Hele, tamhle. Já nabijím. Ty vole, ho přesně. Jo, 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 vidím, vidím. Já nabijím. Ale bude to blindit, jo. Úplně na to čuměla. Dostala do boku a probil jsem. Ještě mi to stačilo napsat. Taky bych asi probil, mě, nevím, jestli jsem teď to... Já svý trefil do věže, teď mě to podle mě nadlítlo, no. Nabijím. Teď už tam nebude. Mhm. No. Za ruku mě chyť. A na cestu mi svič. Tak. No tak jde na pokoce celé, není má. No, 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 to je 30 dole. Kamajádi zlatí. Zaměstnáváte ty médi? Vole, Arty bych... na mě střílí někde z... Hele, hele, jak to střílí, hele? Já... Jsem pod tebou až, jakože z druhé strany toho kř... Já mám velitele mrtvýho.
Jedu na tu T3 co zezadu, jo? Konef a tak. Jo, ty kluho, synu. A teď hoř, ty svině. Pás. Dělejte, dejte ho někdo. Nabijím. Já jsem celý klid. No tak ty, já ho dám na pás, abych jako z ní ještě něco urval, protože z ní skákali hápka jak hajzl. Oni nejsou schopni ho probít. Pak jenom 2,5. No. Tak, ty vole, jsem vlastně nějak takto, kábriku, jsem tam něco prostřelil. Já jestli jsem dal tu paremku na slepou, tak taky 2,8. Já už tam nepojedu, ale je tamhle v křoví, ale... Tam už si dojede centíče. To je vzadu, myslím, že už jo, je tam. Jde, je tam. Jde ven. 15-0, kusy. 1900 jenom, no. No ale 15-0. Jo takhle, no, to byla rychlá bitva, tyhle. To jsme s nima udělali, jak se říká, krátký proces. To je přesně to chvíle, když jsi na druhé straně, no. Já jsem furt jenom jezdil a vybitej, protože ty doly v desítkách je prostě nesmysl. To je malá mapa úplně. Hlavně tahle taktika je hrozně silná, no. Prostě nic si nedovolí, no. Ale doly se ti zdají v desítkách nesmysl, teď si vem, že to je jedna z hlavních bitev na klanový hraní. No. Ale sice tohle teď Tyve, co tam mačkáte? Někdo tam něco mačká a stlumuje ty to. Nejseš slyšet, teď to bez... Bez zadele nejseš slyšet skoro. Já si nejsi slyšet, tak tam prostě slyším nějaký slotit, ty vole. Neslyším tě. Já taky ne. Myslím, že pojď, hrajem. Tome, pojď ho namlsat. Už tady žádný zvuk nedělá, to byl jedný jiný zvuk, tady spadla pětka, co se mě dělat. Ne, no, takže ještě, jestli tě to nestlumilo u tebe. Mně jako, jak mi to stlumilo, nebo nechápu. A ve chvíli, když jako udělá ten zvuk, tak jsi mluvil potichu, no, ale už je to v pohodě. Jo, jo, no. Jo. To je možný, že jsem chvíli mluvil potichu. Mám reaktivní mikrofon, tě. Reaktivní. Jo, ty takhle, jo. Jo, my si říkám, ten tak. Pojďme lidi, o tome tady máte, důvod, proč prostě jsem smutný z toho, že si teďka mám jezdit skýrnou. No ale dostaneš ho, úplně zadarmo. Opět ničeku. Hele, třeba jsem říkal, kdyby nebyli hloupí a kdyby třeba ten skýr měl speciální vlastnost 10. výročí, že ve chvíli, kdy ho máš nabítlej na T3000, tak se z toho stane sběratelský vozidlo a můžeš tam jít koupit, což posádku, ale ne. Tuto vládě musíš si zvyknout na to dělo UE7. A hned by to bylo úplně skvělý, že jo? Mohli by to úplně takhle jednoduše vyřešit a všichni by měli radost. Přesně tak, jak to říká Tom, já bych z toho chtěl to revardový vozidlo, prostě s nějakým jako, je to special skinový. No a mohli by to udělat, říkám, tak, že nabídku tím skinu na normální tank, by to vlastně mohli udělat. No, přesně. Tím pádem by ušetřili vývoj tanku, udělali by jenom skin a všichni by si koupili tank a všichni měli radost. Tohle. Ano. Takhle to úplně posilu. Je to tak. Ale jinak v pohodě, tohle jim klidně poradím za dará. Ale věřím, že kluci, co se toto tam opravdu dobře placený, vymyslej lepší věci. A ty se znedivil. Ne. Oni tam nejsou od kreativity. No ale co trošku, ale to bylo špatný. Víš jak to je při práci v tom... V korporátu, no. Tam prostě se... Kluci, tak teď mě dingla hvězda, bo. Ten Magor střílí APčka, jo. Ani jsem nepřijal. Oh, ne. Hešem. Ne APčkem. Hele, tamhle vidět 1300. 105. Už tam točím, já nemám věž teď již. Na outlane. Tak to je smutný kluk, ty vole. Tak jeď. No jedu, ale tak tohle se netočí, že jo, aby to nebylo tak OP. Proč jsem netrefil já teďka? Koho? Tak jsme si quit, já ho zbudu. Jo takhle. Přežila jo. Aby mělo fungovat to křoví, ne? Jo. Aha, tak to spod nebo posledla a já ho vystřelil, dobře. Co já by vyjel? Musím se spotit sám. Yes! Dobrý den! Dobrý
Ježdíčka, pan prodavač, 279R, není to ten samej ten, samej Bob? Ne, tam to byl nějaký Bob něco. Bob. Jaký Bob, jo? Bobe. Říkejme Hurikán. Jo, říkal si Hurikán, chlap jako ty. Ale bohužel musel do roboty, tak... Jak to chcem, tady dolem? Já jdu dolem, no, to je. Už jdu taky, no. Říkejme Hurikán. Je tady 2700? No, to je. To já si myslím jako, že štěstí. Nazdár, je na páse, kdyby jí rozdělal. Kurva, já ho trefil do gunmantletu, to jsem smutný. Leopard, pojď mi. Nebím. On nějak spanikařil. Uhni mi chrastič. Jeď dopředu. Děti jedou dopředu. Ty děláš dobře. Ne, oni ho přikrali, ty vole, ona si dopíklo vteřinu. Ty si děláš zadek ze mě. Prdele, mě bude 300 LT. A... Sorry. Já už jsem se lek, že do něj budu muset střílet. Cepain zase tak chce tady. Pistol jezdí B-rové, jsme taky, vole. Ježíš, já to prodal, vole. My je nebojím z toho data, tady nic neprodal. Ne, kvůli tý. Tam je pade M-ka, víš, do kříže. A na to sedu na pade M-ku do kříže, vole. Nazdár, pade M-ku do kříže, vole. Sorry, vole. Doraž tu 403, co já vlastně. Dneska poznají zlobu rozdělaného puže, vole, v tanku, vole. A teď tě, kurde, zabiju. Nazdar Kuntakinté, vole. Jo, to tak někdo. Tohle jo. Hele, oni nám jedou ale to. Oni nám jedou přes bažinu. Jo, on se vrátím středem. Přes bažinu na to. Ty vole, já ho dal na páse. Já už jde, vole, jo. Oni ne, oni perom se vrátí na základnu. Už to vidějí. Co si nemyslím. Já si to myslím. Oni tak daleko nedojeli. Jo, hoši. Je tam ta hvězdička, dvě, jedna hvězda, dvě hvězdy, 94 hvězd. Já jsem hvězda. No tak, jezdí víc, rychlej to. Dej mi víc své lásky hvězda, tak mi musíš to. Jo, určitě lidi E4, mám nastříleno 4, ty vole, takovýhle jednoduchý hře. Já mám takovou dvojku, já jsem nějak nic nestíhal, ty vole. Já se tady jenom jezdím a vybíjem prostě úplně, jo. Takový klasický výtok, který mm-hmm. Takhle dám, tak to jsem opřou obě dvě hvězdy. Teď mi řekni, proč už tam nejsou? Je, už je jenom jedna, že jo? No pojeď! Ta A je pro nás. Pojeď, 140. Jedu na tu hvězdu, bude větší sranda, hávka pro mě. To jo, ty vole. Ona mě nevybije, já jí, jo? Já mám jenom dvojku. Ale oni to asi nechtějí dekepnout, podcásci. Jeďte. Ne, jeďte to dekepnou. Mestra, jak si dát ráno, klidně. Nementi, já už tam jedu. Můj se bude chytit, že jo? Jež normální, střel ho ne, s tímhle všem. Ty vole, oba dva. Pak jsou, oni jsou vybátý, hochu z ní. Já chci taky. Já chci. Zapál ještě do ne. Ne, to je to jej. Škoda. Já tam chci. Zapál, za to bylo hezký. Já tam chci. Teď je za 140. Proč 140? Mě máme snažit se zběsile ujet přes nás sem. Pojď to v těch chvíli, zkusit už nejase, no. Tak burko, kuci, co tu chvilku. Oh, já mám 2,5 štěch. Ajajaj. Jsem akorát. Já mám dvojku, no jenom. Já jsem se tady... Zdrejzej nazar, čau. Já jsem mi zapálil ústě na motor, bum. Víš, zvrchu jsem byla ní. To je zase... No, já jsem trefil do věže. To je zase život tohle, to je to vůbec ještě život. A za tohle bych si zopáknu. Někde, jo. Ale teď prostě... E4, no, a oni mě chtějí dát... Zkus zahrát M48 5, ten co je teď v akci. Hraje se jak za starých časů. Tak jo, jdem na to. Cože? Televizní tank, víš? Co s ním? No, že vezmu televizní tank. Jo, takhle. On je teď v akci. Jo. Já jsem si na něj hodil toho, Krakonoše. Mhm. Para, too hot for me.
Ukaž mi to, jestli už jsem se nějak posunul v těch misích. Nedá se na ně nějak naklikat lehčejc než přes ty misty. Půj do viny. A můžeš se podívat na poslední? Jo, hele, už mám dvě ty. Počkej, já si pustím taky to. Už jsem ve snadné kořisti na druhé části a v deadshotu taky. Já se taky podívám, jak to jsem vydeš, jo, můžu, jo, takhle. Ale rychle, pane. Kde to vidíte v misích, víte? To jsou nějaký tank reward. Takže... Na dá kořist, tak potřebuji ještě 300 na splnění první části. Počkej. Jo, Král hory. Král hory potřebuji třetí ák. Ne, to je blbost. Král hory mám 6 z 10, to máte asi stejný. Dobrý, to bude dobrý. 6 z 10, no. No. Se říká no, pěkný, dobrý. Ty bylo říkejme to, co jsem dneska dobrý v druhé části. Já mám 9 z 25 v druhé části. No, ty vole, a v druhé části jsem i třetí, no, teda. Ani tam jsem ještě furt první. No, to vyjde. No, ale není to tak záčitně, ne, to se chodí, na to, že dostanu vole ještě ty vole kamo, který nikdy nepoužiju, tak skvělý. Ty vole, tak to jo. Ale třeba fakt za ten plný počet klíčů něco ještě přidaj, to no, musí. Já doufám, že to bude ten Američan, co má jenom to dělo na pásech, to se mi líbí. No ne, to na mě bude působit, když dají prostě jiný tank, tak to na mě bude působit, jako že to dali na poslední chvíli a vrát na sral. Jako to absolutně nesouvisí pak s tím kamem, že jo, jako pořád budu mít garáži, prostě se tam tank, ale pořád budu mít garáži. To je to, kamo, jako, je to pravda. Že ten, no. Že to kamo je jako slabá náplas, ještě fakt na ne desítkovej tank. Dneska taková diskuze, trošku jsem si tak jako trošku naschvál, přihrál by se čekám, napsal jsem se jako na Facebookový fórum, že jo. Já jsem na to koukal, no, dobře jsi no, to tam. Napsal tam týpek, no ale já teďka jí budu mít VXpenou, tak si ho užiju, říká, no to jo, a ty nechceš E4, protože ta je super, a on, no samozřejmě je chci. Pánteček, teď mu to došlo, ten smutný smiley. Jo. Že si užije prvních 100 bitev. Zahraje tak 50 her a pak přijde XP. To jsem si zase užil. A teď mě všichni zabijou, protože jsem idiot. Fakt? Mhm. A ještě jsem nic neprobil. Ty byl asi největší retard. No, sorry. Protože Eber, že jo? Zapomněl, že jich tady je tolik a že můžou si dělat, co chtějí, ty vole. Ty vole, ale kam to lítá? Jděte do řiti. Tak teď to prolítlo tím Ebrem, ty vole. Jo, taky jsme tak zdál přesně. To taky boj. Jde mu, ne? Jako. Jo, trefíš mu kolečko za nula, čeku vole, k čemu tady dojde. Ale, prosím, teď to zase prolítlo Ebrem. Mě taky, no, teďka přísahám. Ale tady je 113 kluci, tak to možná můžeme zkoušet. Ty vole, to není možné. Haló? Slyšíte mě? Ne. Jo, slyším. Tak kdyby jsme tu 113... Já jsem dostal za milou od Arty, ne? Vyskyváš se na ní. Tak jako co chceš dělat se střílí? No ona vystřelí a zase ji vezme, ne? Moc vepředu. Trek, nemá opravy už, jo? Hej, ten nebrušně, ale se. No tak je na tom ani jednou. A co tady vstáváme do prdala? Kdybyste chtěli pomoct, tak mu vezmu no, tak já jsem kolečko a ten damáš. Mě tady kolečko dobije už. Vole mě bude, ta 113 jede. No, pomůžete mi? A to mi je mě. Tak pojď. Ona ne po mně. Jdu z druhé strany, jo, ale co? No, tak. Ne, on mi vzal munici. Jdete do ní, ale já ti pomůžu prostě to pojď. Máme. On má taky asi munici, nebo motor. Centrum jde spodem, jo? Action X. Jasně. Takže ji chytnu já tady, ten tík na páse, jo? Aha. Už tík na páse, ale tak má opravdu minimálně. Můžeš, jo, to je zase 57 heavy. Kurva drát, potřebu přikrej. Hvězdo, taky přede mě hvězdo, pojď. Ach jo. Je 30 sekund na munici. To jde, Lexo, já nabíjím 10 sekund. Tohle.
12. Dělali jsme to, jsme mohli, já jsem ráno dal, ale... Tak, jenom 18. To jen smutňáček. Co dál, plastíček pod pojmem? No, díka jsem se zbavil. No vyřaďte asi ty borce ve městě, ne? Tamhle za váma je krank a tak, 60 TP. Protože na pole bych nevyjížděl, vole. Tam je to vražda, smrt, zabití. Prdele. A krán, krán. Já ho vidím, ale já mám zase munici, že jo? Ne, tady jsem se chytáčko, já jsem si nevšiml do prčic. Tak škoda. Bacha, chrastě do záda. Něco by už, jo. No, co pro tebe dojede, už pro tebe jede. No, vypadni o tom teď, nebo se otoč. Jaj. A to je. Dobrý kukake, ze všech tří stran úplně. 666 dostal, co je, oděj. 666, to je. A 13, ty vole, 13 za E3 jsem dostal, ale naspotován. Naspotřen, no, to je dobrý. Mm-hmm. Tak to byla čestná smrt, jak se říká. To byla ale čestná smrt. Ale nebylo pěkný párek. Ty vole, tohle bylo jako... To se tam dost jako věřili, no, když jsme no, bylo, dobře. Bylo to jako díky, mech hurikán. Mhm. Věřili jste si, no, já sám to pomoct, ale... Já jsem přišel o hápka na tom začátku, jak mě troubové na to nastřílelo. Chtěli tě vybít, víš? Právě, že mě... Kdyby jenom chtěli, ale oni mě fakt vybili. Já chci... Jedem. Čestná smrt je k ničemu, když budeš mrtvej. Jo, je to tak. Ale je to se ctí. A my budeme dneska jezdit jako full 10 furt jenom, nebo jak to máte. Já si zase vezmu k vám srabácký E7, protože ta 27 mi nevyhovuje. Něco se děje. Asi se vrací tank, punk. Jo, vrací. Je, ku podivu je to porážka, jo, říkáš. Už končíte, že budeš 27, je 7? Ne, nekončí. Ne, já jsem si vzal 277, on si k tomu srabácky vzal je 7. Jo, to má ten skin, viď? Tak teď na 277 má taky skin. No právě říkám, přitom to má ten hezký skin. Jo, přitom, no jo. Tak já ji jako vezmu, no. Ale radost z vás nemám, hoši, radost z vás nemám. Ne, nech si je 7, nech si ji. Řeknu ti hned proč, já jsem mu třetí ikonický tank a máme srovnání. Ne, tak jedem. Jo, to jsem takhle, tak dobře, tak asi taky vezmu. Já jsem si chtěl vzít pětáčku, jo. Pojď ikonický tanku, panku. Tak to jsem si ono to má ten, už. Ono to má ten koženej ten, gunmantle, ten vydrží nejvíc, ty vole. Já čekal, že spíš vezmeš 2.6.0, ale... On, on to 2.6.0 v křeči prodal, protože říkal, že už nikdy nebude jezdit takhle OP tank. Co jsem to udělal? Ano, přesně to řekl těsně po tom, co ho prodal. Co jsem to udělal? Je mi líp? Já ho mít nikdy. Občas si to zapínám jen tak přes den, no mě bylo líp. A říká u to, Lexa ho nemá, Lexa ho nemá. Třeba v práci, jenom mám print screen třeba takhle. Print screen? A vedle mojí uplakanou fotku a takhle jako vytahuje ze šuflíku. 2.6.0, brečící Lexa, 2.6.0, brečící Lexa, říkáš, ano, ano, plakej ty hajzle. Přesně, takhle to je. Já jsem si to hnedka myslel, tak jedeme do té vody tam, nebo jak to udělám? Jo, pravá. Pravou, veď. To zase pojede. Kolohousenku nebrat, kud to Vláďo, kolohousenku. Pětní a telepečka, jo. Odsaď, podsaď. Nic pod sedmej týr. Přesně tak. Ještě šestej by možná šel. Jo, tam bych si ještě nechal ukecat o šestku, nějaký bláznivý šestky mám. Jaké ikonické šestečky, jo. Já bohužel musím nějak vyřešit tyhle tu posádku do toho... no. Krmela. A kam ty se přesunul? No, 85M-ku, no? Tam máš o jednoho navíc a já jsem asi to jednoho přeexpl do něčeho jiného jsem ho potřeboval kdysi. Asi jsem si to neuvědomil nějak. Jo. Myslel jsem si, že mě no, zbyl, víš, tam je třeba? Randista, no. No, jasně, no. Nebo tam je randista navíc. Myslím si, že už že z něj bude někde velitel. Tak mi přece jenom spotnu, idiot. No nic.
Nevadí mi to. A někde myslím, že to bude na Heavy Knight, no. Ale baťák už tam přejíždí, takže dobrý. Tak horší, kdo chce kupnout. Ne, to není nejhorší, když mě spotnou a já nevidím. Ale jdem tam jako. Jo. Jdem pod ně. Nesrácá s nimi. Jaký si menu dostal, ale už si jdu pro vás. Tak ale... Už si jdu pro vás, takový ďábelský smích, ty vole. No, ta party nežas, ty vole. Pračka taky. Pračka na arty. Je, já nechci být ten... Proč? Tak to já zkusím to, si nabít heata do superstruktury, že bych si ho dal. Co? Pane Jiga. Dokud je skryplen. Dokud je skryplen, jak se bojí. Pak tady hnedka najedem na toho. Já ho netrefil. Páč to má volšové dělu. Ne, volšové ruce, to bylo rukama. Nazdar, párek. Ne, killčo. To bylo marný zkoušet, ale musel jsem, aspoň trošku. Ale tak sejme toho Centuriona. Jo. Když... Já ho nespotnu. Ale mu to nebylo. No. To někdo doražte. No nevidím, on jsem mrca svít pod tím obzorem době. Tak ať se jde mrca svít někam jinam. Tebe po mě tam zkoušel snipet, jo, teďka. Jestli je nesmírtné. Tak rozpodněte, jeď. Krasidlo. Tak se je full HP. Ne, já bych to jel tím. Počkáme, to vyhrál, počkáme na 140. Jsi full HP, vyhrál, sorry. Ne, ne, 140, nebo. Nejsem dement, vole, tady. Vždycky to jedu vnitřkem, vole. Dobrý den, to jsem nebyl já, jo. Tak to se jděte být spat. Ale jeď. Já budu za petnem. Svítě, vole. Já ne. Jak to děláš? Ha, tebe po. Ser si. No konečně jsem trefil za nějaký pěkný rohlíček, 522. Ty ho máš na páse? Ne. Ano, samozřejmě. Lexa nabije. No, tak to mi dal na pás, že jo. Ty bude dávat, nebo jo. Já byl jsem krana, aspoň kluci. Ne, to byla to petna. To byl petna, Berta. Ne, mě dodělali ten petečka. A petna. Dobrý, to byl mu. To byl debil. Wow, to je debil, no, to je debil, debil. Ještě petem? To co asi lidi vybudil, teď to prdele. Vole, Lexe je zas full HP a stojí tady, ty vole, 100 km. Lexo, vole, jsi to docela postral, teda. Co? Ne, tak mě pomož, Lexo. A s čím? Jsem mrtvý skoro, pojď přejde přede mě rychle. Teď to dělám. No. Ej, vole, tvoje brečíky tady. Tvoje brečíky, tak jsi full HP, nepoužiješ, vole. Víc jsem byl tak, aby mě nespotli, ty vole. No, ty hraješ, ale hraješ, ano, jsem se zapomněl s náhodou. Ten tank prostřelí úplně všechno. Nehraju ES7. Já jsem právě nezapomněl. No, tak on stejně prvně může dojet, vole. Škoda, ale tak dobře. Mám to za hodně. Dobře, no. Ale já mám 1300. Vy jste si říkali, že už to je vyhraný, ale oni tam byli furt skvělý. Ale houby, ty mám zase jako tlačit taky. Dřív, jeď. Nejedu nikam, vole. Teď máš 1000 HP. No, jenom ty vyndej to, pomož tomu obětovi. On nechce damage. Nechce, no. To jsou... Dva tanky ve hře, oba dva jsou za překážkou, že na ní nemůžou střílet. Ne. Já jsem opatrný hráč. To mi připomíná to 400. Skorzíny, čau. Co tam stálo proti tomu druhý zbole, půl HP a nechtěl ani najet. Od té doby co, říkáš, že tvůj syna hraje Artyry, brk brk vole. Tak se ti děti gamer. Horsemane, díky moc za follow. Ne, sorry, oblouvám se, já jsem se zkazal přece vzetí, že si místo krastidla budu dobírat taky někoho jinýho, že bysme jenom tři. No, to je občas potřeba, no. Já jsem s tím v pohodě. No, nebyla to blbá hra úplně, jsem v pohodě. 84% winrate dneska mám já.
Kolik máte vy? Protože já jsem měl od těch X bitev víc. Já jsem hrál jenom s váma, takže ti to můžu říct úplně čisté, jestli chceš. Ano. Já mám 7 z 9 teďka. 7 z 9 máš? 7 výher z 9, já nevím kolik ti jako dělá. Měl, já mám... Kdybys měl doma 7 z 9, tak ti docela závidím. 8, hele, máme 8 bitev a 6 výher. Tak my jsme vlastně dali asi jednu... Počkejte, blbost. No já jsem dal jenom s váma. Ty jsi dal před, asi dneska před streamem něco, ne možná? Určitě jsi dal, no. Jo, jednu z pět vlastně. A do nosu. Když jsem přišel, tak už jsi hrál. Už jsi s ním zhrál. Zase jsi s ním hrál, ty vole. Takže ještě jednou díky moc, Hodmane a Spiridione, nazdárek, čau čau čau. Kde jste se toulali, hoši, kde jste se toulali? Dneska jedete teda burby, chci to taky dostat. Nevezmeš si jaký tak. Hele, já jedu se Santou. Tady já mám mladšího lejtnanta Klauze. Pojď. To je... Já mám taky tady mladšího lejtnanta Klauze. No tak to je správně. Ne, že nemůžu chudát. Přesně. Ale ten si to aspoň zaslouží. No to jo, no. Jo, protože to je nesmysl strašný. Když si udělají ještě víc hevědu. jo, nebo ho předělej. Jo, předělej. Ale tohle viděli jste, ale jako cipolí, jo, Poláka, to je docela prostě ne. Koukal jsem na to, no. To mě nepřijde docela blbý, jako, to je docela to nevím. Já si myslím, že i to je důvod, i to je důvod zničení těch jako dvou tanků, aby všichni zase začali jezdit Poláky, že jo, chápeš? Mm-hmm. A penízky se sypou, za goldníky, volný XP-ky. Ale je to tak, že to jako vezme třeba vítr z plachet Leopardovi, ten nový Polák, že jo? Že prostě bude mít nitro, takže bude všude první a pak se přetne super snipera. Já ti nechci nic říkat, ale Polák jezdí stejně rychle, teda Leopard jezdí stejně rychle jako ten Polák s tím zrychlením. No to si myslím, no. Akorát, že bude mít pancíř k tomu ještě víc. No, přesně. No jako jasně, no. Potkáš se tam spolu, stejně rychle na té pozici. Ano. Takže on se přepnem stejně jako ona super snipera, akorát rychlejc nabíjí a má pancíř. Tadá! Tadá! Vítěz. Chápeš mě, no co nejde? Jo, jasný. Není to dobrý úplně. Není to fair, není to úplně fair. Právě no, on tam prostě přijede, no. A na druhou stranu pak by, mohlo dojít na toho, na Petna, protože jo, stejně po všech buffech jako hraje málo lidí. A mohli by mu dát nitro taky, protože on ho v reálu měl, že jo? No jasně, já bych mu dal. A konečně by si ho pořídil tím pádem i to. No a na ISB měla i ty tryskový pohony raketový, že jo? Já bych jí dal úplně. A křídla, vy? A křídla. Měl fakt ten tryskový motor, že jo, poháněnej. Taky. No tak v tom případě asi není co řešit, ne? Takže já chci turbínový tanky. Turbínový tanky chci tady. Turbínový. Já chci turbínový tank, nic jiného nechci hrát už. Dobře. Je mi na zvracení zase. No, netrefil. Ať jsem byl trošku skriplený. Jsem takový malý kriplík ven. Ty vole, zase už. Ty Arteny, to je vomrsk. No nic, já si vezmu hity a začnu trošku solit do té věže, ne? Ježiši, ona je opakovací, ne? Jasně, ty. No to jsem se přejet, nebo já nevím, co s těma, on to tam je v rozdělový pozici, to je účko. Právě. Hej, ale... Ty vole, to je kokot s tou potinou. A tady má nějakou podporu, nebo ne? Tady nic není, jo? Asi tam něco bude, ne? Hele, téhle po to jde zjistit. Teď jsem dostal od velký Artemy, teď jsem smutný. Ho, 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 ho. Skriplenej od Arty a ještě snipnu to. Jo. Ty vole, oni tam jsou dvě, ty 430. Jaj. Proč to chytá ten debilní... Kokotina, ty vole. To nevím, proč. To střelu za ple. Obzor víš, jako. Díky. Provedu. A jeden tam, pojďte, mají push. Jdete se mnou? Jedu. Máme tady někde za sebou LTčko, jo? Aha. Asi ne, to už pojďte po něj, musíme úplně dozadu, jo? Tak. Ty vole, dostal jsem Martinou, jo? Pojďte ale, pojďte. Ale. Já jedu, ale jsem skriplený. To tam dvě ty čekaj, jo, pak chodí. A tak my jsme tři, že jo?
Starty na ní v pohodě. Dobrý. Starty ne, fakt na hovno, ale hodně. No jako... Ale jedu před tebe, jo? Co tě bere? Ježíš, on je tady TV po, jo? TV po trošku nám to zkazilo jako hru, kluci. Trošku hodně to TV po Starty, no. Já hlavně jsem vzali ty odmáky, jo, všechno. Si přijedeš, jo, dobře. On mi bere háčka na ulici. Kdo? No to účko, idiot. Háčkem jo tě bral. Jo. Ty borec. Ty vole, ho nevidím, to je škoda. Jsem to chtěl dávat. To bych stěnul přebít, protože účko, jo, účko. Tak to TV po za chvíli to nabije. Probití. Hele, střelíš, jo? Jede na mě? Ne, mám munici, ještě 4 sekundy. Chce to vzít přes baráček. No dej ho, kdyby se dostat. No to je jako to, ale já počkám, až bude mít nabito, že? Jako dám nabito, už mám dávno, no. Tak to jo, já jsem si počkal, že? Ne, ne, kdo ho chtěl zramovat, jo, to byla blbost. Kdyby ho, pomož tomu, no, tak jasně, vole. Tak on sejme celý barák, vole, i se mnou prostě. Tak ho zabiju už. Ty vole, vidíš ješašky? Počmáraný, vole. Tak si pro, ona. Jedu. Když už mi stál. Zramí, vole, normální zrám, neboj si pro. Ano, biju. Nemáš na bytek. Oh, debil! Zramí. Jak on se, ale viděl jsi, jak se otáčel, on se prostě může otáčet a dát mi ještě za takovýhle randál, ty vole. Saša skill, jak se s tomu dosral pár, hey, vole. Prostě. Kokotina, vole. Prostě taká jeba. Jo, přesně. Jak se cítíte, ještě, pane? Ještě to ještě prohrajem, hala, oni jsou nás u základne. Jako ty vole. Opravdu si říká... munici aspoň, Lexo, ne? No já bych rád, ale ještě půl minuty, vole. Aha. Emila. No, jsi pro to hovno někde. Já neprostřelím 60. Dobře, Lexa, dobře. Rozsvítil jsem se, vole. Kde je to hovno? Ujelo, ty vole, hodně ujelo, dobře, no. A nebo bylo v tom druhém rohu a vy jste ho minuli. To je to strašidelnější možnost. No, ty vole, to by znamenalo, že ji dostanu tady teďka do prdele. Že v tom rohu nikdo z vás nebyl, že jo? Tady je. Rohu mapy. No. Ne, tady jak klikáš, myslím na rukový lajně. Teda na rukový, na A1. Je právě debil. Jo? Jo. Aha. Prostě tak se hejbej, toho mnoho je, má to bez střelů tím pádem. Fakt? No, jestli, no má. No má, no. Má. Hejbej se, fakt. To je hajzlona. Dobře. Jo, na to tady mlátí, to je strašný. Pro ně dojet. No já se tadyhle jenom zašiju, potřebuji si opravit to věci. Ideální je debilovat teďka a nejde to hovno. Opatrně nějako. On tady míří tenhle knedlip, víš? Jo, teď tam nejezdí, ne? Koukej mi na ně, až vystřelí. Když dopředu ještě bych na ně viděl? No, vidíš, nej nevidím. Vidíš na něj? Já ne. Ty, to ještě prohrajem. Aha. Jsem tady trošku v patovce. Kamajáde. Měl bys jít bránit, vrát se zpátky, otoč to a jít zpátky do té dobré pozice, že jo? No když nevyjedeš, že jo, tady... A, B, vyjedeš, jeď. Tady je ta 60 TP. Ono tam není, hle. Myslím, že je. Myslím si, že je, no. Podívej, hle, tak jenom to pomož, se tu hvězdu. Já jedu z druhé strany. Tady odtac moh, jak je. No já nebudu tam vidět hned. Já to zkusím takhle, ne? Okay. No, dobrý den, doufám, že na mě teď nemůžete arty. No. Ty vole, nechci od arty. Dobře, mrkaj, pěť. Dobře, čekám na tebe a kdo dobře zareagoval teda, to musím pochválit. Pěkně to udělal. Co myslíš, že ta 268 dělá tam? Tam, tamhle je. Jsme je tam vzadu, no. Jestli má ještě bubák, jinak dobrý.
No, ty se bojím, to zase bude, vole, nějaký... Ta by měla umřít. Ty vole, hele. Hele, 48. Tamhle, já jsem ji nějak spotnul asi. Zběsile, tak já to zkusím projet. Já to udělám grill, tak to jí jako pomůžu grillu, jo? No já mu pomůžu, ale musím tady obět to z druhé strany, jo? On je u toho hovna je někde. Blbý je, jestli grill byla, to je hovno, no. Doufám, že si je sedma nepřejíždí, protože teďka ne. Jí můžu najít dozad, jo? Když mě nespotne hovno. To musí nepřejíždí. Třeba jestli bude otočený dělem sem, tak já budu fakt hodně smutnej. Víš, jestli jako to nečeká, že mi někdo přijede dozad. Ano. A ty mu říkáš, dopředu je trošku, ať jenom vidíme, Alexo, nemusíš tě dozadu. Teď řekneme, co dělají. No, Arty míří na mě, že jo, to vidím. Mrtvá, dobrý, můžeš jet. Není mrtvá Arty, vole. No jako ne, jestli je srdná mrtvá, no. Artinu dáš, pojď. A Artinu hlavně nesidescrap, ty vole. Jaj, no právě. Hlavně nesidescrap. Úplně jedno, ty vole, co bych s ní udělal. Není, není. Tak jsem měl vyjet jako dopředu. No je to lepší, no. Jako kouknout rohem níž, protože to někdy pásuje, tak předek věd, že je nějaký tvrdší části. Já myslím, že ji střelím dřív, než to ona mě, že? Jajajaj. To bylo hodně smutný, ty vole. Já mám 3300. 1200, posraný. Já tady nemám nic, já jsem tam měl jako první z toho pojí. Takže ano, ale já prostě nejsem silný v té koncovce. Ne, tak jediný co, tak já bych musel prostě počkat, až tam najede ten... ten grillíček, no. Ale 35 bonů za to. Prej. To je krásný, ale... To se jako, to zase jako není blbý být nejlepší. Hele, právě jsem vyhrál svůj 9000 bitvu. Gratulujeme! Hezký. Já asi končím už. Máš vyhrát, 9000 bitev si už vyhrál. Oh, jo. Ty jsi dobrej. Za letošek, za letošek. Letos. Od minulého měsíce. To jsou měsíční statistiky, nevrubně. Jo, přesně to. Hele, pojďte rychle vybrat tank, mám to, poslední to, minutku. Těch záloh. Něco vyber. Action X. Já vezmu tohle. To je v Odese, to můžeš do tankovýho důchodu prej, ti píše Krokos. No. Asi jo. Hele, k nám to bude vybírat bytů schválně, až vy vypršej ty zálohy, tak mě to tam kopne teprve. Prostě to jenom botry stoluje v rejdi. A nějakýho emánka prej, že máme vzít taky. To bysme mohli, vej. Ježišmarja. Chrastidlo vyskazit tu jeho 9000 výhru. Ježíši. Ne, říkej mi Lex, jo. No, tak pořád lepší to, ale než... Pam. Tak jdu do Plzně příští týden, tak už to tam poznám. Služebně. Vej říkat, kde máte ty hory? Kde jsou tady ty hory, Hoši? Hoši, teď vy tady vůbec nemáte ty hory. Jsem se vysvětlý boty, kde si ostýhli pauzu po jednání, kde se prošel. Nějakou vysokohorskou túru. Takže nebudu zklamaný, no. Jo, vem si pohorky, no. A spacák do minus, se, no, a spacák do minus 20, vole, ne, že? Pohorky tam, je nějaký že... jako ABS-kou výbavu nalezený, jsem si vzal. No, to je dobře. Cepíny, hlavně cepíny, bez těch nouchů do Plzně nevyrážej. A taky to, ať to má acidu odolnou tu podrážku, protože mně to přijde, že je tam trošku síra jako na zemi, no. Jo, no. No právě se taky těším, že jo, na sirní jako části a tak dole. Sirná koupel. Tak ukáže, to je asi evidentní vulkanická oblast nebo dola. No, hlavně dávej bacha, protože když se ti ta síra dostane za ráfek, tak to je jako peklo. Máš tu zkušenost, jo? No, samozřejmě, já musím... Bez za ráfkem málo a tolik síra, že? Tolik síra, teda síry. Jo, to je ne síry, síra. Ne síra, ale síra, ty vole, to musíš... Rozlišuj to, ty vole. Tak si tvarat. Tvarožina. Něco to tady má. Pozdivé bio. Bio. Bio, to znamená 500 i 100%. Nebojte se, pojďte. Jedu už, no. Ale víš, že když na týhle mapě někam jedeš, tak to vždycky odsedeš strašně.
A zase já, viď? No jasně. No, no, já jsem netrefil do prčic. Hele. Tím vole, tady jsem od Panzerkampfa jen to hvízdne, vole. Ne, dobrý, naštěstí ne. No, to jsem nechtěl tohle, ale prej. To bylo co, Tome? Hvězda mě vzala za 18 let, nějakým snapem, nechápu odkaď. Tak nic, no. Aleho, a on se taky šel obětovat. Jo, no, teď dobře. Si posvítila konečně ta hvězda. Hvězda je na pásu. Mhm. Tak jo. Zase nějaký kritičák, ale ty vole, už zase. Proč? Ten má vyděláno, jak se říká. Proč už tam nechci vyjíždět takhle. Hochu! Ty hvězdy mě prostě chtějí, jo. Jsem povídám. Teda hvězdy Arty, já už ani nevím, co mluví. Já nevím, co blábolím, teda. A nejsem při smyslech. Ale jsem tu Rione takhle, já tam nedám ani o furku nikomu. Do příška. Musíš doufat, že budou hrát tak ten, no. Zatím to tak úplně nevypadá. Já jsem ho napál, spray. Teď by mohla přilítnout nějaká hovno zásoba, prej. Prostě musíš tady z té strany, ono tam to moc neuděláš. Nebo chraň toho u stebáka teďka, no, bacha na něj. No, ať na mě nevěde. Počíná to teď špatný, no, vás nikdo nekryje. Pověděj mi o tom, abych o tom mohl napsat ty vlásy knížky. Ne? Jo, dobře, ten to dobře podělal, ale... To proč je to tam dělá? No, tak trošku to zase. Proč ty Artiny nestřílej sem třeba? Nevím. Tady kluci, tady se všechno děje. Arty, fucker! Vždyť tady můžou zabít spoustu tanků na ráno, normálně to dělají. A teď to nebudou dělat, nebo jak to mají? Jste má, jak můžu dostat na PS, jenom za 300, ale nevím. Dobra. No, držte se, no. Jdu vás ještě hodinky asi. Držte se, prý. Jako, musí ty naše hovna tyhle tak... Dostává, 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 pak jste dává. Panikařili. No ne. No. Zaškulo zrovna. Ty taky, vole. Aj, aj, aj. Proč? Proč ty Artiny to ne... Nepochopím to. Když už ty Artiny hrajou, tak ať ti hrajou nějak smysluplně, ne? Třeba jako, že by chtěli dorážet ty tanky, nebo... Jo, já koukám, to je hvězda, čím měl... No nic, dámy a pánové, musíme je dál. Artiny jsou mor, ale bohužel... Ty naše nebyly úplně nejchytřejší. Ale tak to je tím, že oni předpokládali ten vývoj bitvy jinak, že jo? Kluci, jim, že si vezmu teďka, jo? Ukaž nám. Nečekaně. Jo, ježiš, on už se tak fakt nic jího nejezdí, tenhle kluk. Ty jo, tak teď si nezdí takový tank, který ti baví. Ale jo, já nevidím vybavení. Vem si ho, samozřejmě. Tom se po hodině probudil, ty vole. No já ho teďka viděl. Až teď ho nevidím. Tak dej nepřipraven. Aha. Aha. Nejdřív to říkal Chrastidlo, pak jsem to vtipně řekl já. Nějak vás nepustil. A ty jak na nás jebeš, tak no, se probudil až teď. No. Normálně jsem to neviděl, prostě. Já se ještě hodím za... Dej si no. Dej si zálohy. No a co vy, dámy a pánové? Teď si možný. Už jste zkoušeli hmoždíře? Páni a dánové. Páni a dánové. Ne, tak na posádku si je nahazovat nebudu, no, když nedáš. To, ty si to nestih. No jich je tam docela dost, tak než najdeš ty správný, tak... Jo, to já už skoro žádný nemám v té garáži. Ale v sedbička, jak se spěchal. Musíš ještě dopsat. Já jsem nechtěl, aby se nám měl hodně expů, ty vole. Ale proti nám kruží to, to je docela nepříjemné. No a ještě jsem první bral volný expy a to prachy. Že krastilo nám to sputné, my nějak vyklapneme střed, ne? A pak to... A pak pojedeme nějak dál. Chceš najít jako na střed, aby jsme si hlídali střed? Až potom, co vidíme, co dělá prožito, teďka bych tam nechtěl najít. Jako je okay. Najít si tam jako lajky klidně. Já vás tady odsek po zrhu budu krajit ty uličky, jo? Ne na hebiny, ale na ty téra. A nezapomeňte, 27 mezi ránama, jo? Takže dám dvě rány a... Kam? A pak se na nás budeš koukat, jak nás vraždí. My tomu rozumíme. To může stát.
já než nabiju, ty vole, já tady budu asi do něčího šuldu, fuldu, ty vole. Já ty kruško, jedno kolečko, můžeš to FLko? Já jsem mu dal vyrána. Teďka nabijím, jo? Dostal jako mega. Mega mrdy, ale teďka mě chtějí ty heaviny samozřejmě. Ty vole! Jsem si myslel, jak jsem už safe a on mě vezme. Ten napáhám se, no. Aha. Pomůžu vám na střelu za chvíli, jo? Děkujem. Můžu to ještě naspotit, že bych tam poslal zásobní? Nedokázal jsem to, musí chrastič tam vykouknout trošku. Uh-huh. Musím začít nabíjet. Proč to tam je na rohu teda? Ty vole, jasně, on to dal naslepo prostě. Já se poseru, ty vole. Tak bohužel jenom jednu ránu jsem dal. Neviděl jsi to náhodou teďka? Neviděl, já jsem se fokusoval na to VKčko. I ten tank skočil přes obrubník a v tu chvíli pode mnou prolítla rána. Pustě. A zabila mě, no. Fakt, ne, to nedělaj, no. Ale pojď ještě spotnout. Já už tam najíždím. Normálně, ty vole, fakt ti vzal vocas naslepo. Já tam celou dobu nevyjížděl. Kdyby to náhodou zkusil, tak on to neskusil a pak mě dal. A nebo na tom vozí bino, ty vole. To je ještě druhá možnost. Já už dopil tu lahev vína. Hoši, už nepíte, nebo nedávejte čína na to, abych se napil, protože já už vypil úplně všechno, co se tady vypídalo. Půl litr vody, půl litr kafe. Teď bych už musel vypít jedině přečko i voko asi. O, pozor, chrastič, dobře, dobře, tak to jsme se pěkně pobavili. Jeho extrémního šílenství. On jak jezdí pozadu, tak vždycky zapomene, kam má zotáčet. Dabili ráne, jsem si to střelil. Jo, tak tady si to už ještě. Tady, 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 co nabil, to je dobrý hajzo. Si dáte sami. Oh. Ty pokud byste viděli, jaké je chrastidlo hajzlínek. Ještě je tam škorpík. Dej si ho. Pro ní jedu. A kde je? No tam na růžku, že jo. Že 44 stopka to teď osolí a... Jo, co ti jako spotlo? Nevím. To je za prasádničky tady. Jo! No jasně. Oh, da, da. Cože? To bylo jako do země, nebo? Nebo dink nějaký, nebo? Toč. Jasně. Jasně. Bum, bum. To je vůl. No nějak selhává, holku. Děkne. Musím nabít, jo? On tě chce, jak svým. Jenže bohužel nevěděl, že máš zásobník, to asi mi nedošlo. Že je to ten prémiovej. Mhm. No a ještě je tam ten škorpíček tadyhle na kopci. Na to bacha. Jde na kopce. Jako na jejich bejzi. Teďka ti tady vyskočí před ksichtem, podívej. Zastíč, škorpík, škorpík, ne, nedělej tohle. Ty vole, ty máš kliku, ten kluk se už po třetí narodil, ty vole. No, vypadá to, že vyhrajem, ty vole. Troše. Troše. Asi jak říkáš. No, najít si na toho škorpíčka. Ten už tě nečeká. Teď lžu. Zrovna točil, ty vogo, no. Já bím plné, jdu si dorazit tak. Doufám teda. Stíneš. Víš? Jo, zádička, hele. Bum, bum, pojď. Nechte mi ho vyhajzlovat. Co chtěl zramovat, jenom 200 a 11. No a co si máš 200, musím čistý kill, jste to vyžral hajzla. Já ne, já ho nezabil. Ale já nezabil, to nebyl. Moc. Kdo to byl? Jsi mu dal jednu ránu. No, kdyby jsi podal ránu, tak jsem ho zabil já. Jasně. Jsem hladový vždycky. Ne, a tom board byl. Pohorky do jezírka a tom board byl, přesně tak. To jo, no, ty ty tam dal full HP 3-3, 5 kilů a dobrý. Tady si máš do té Plzně vzít celý atom bordel.
Tak tady jsem selhal, tyhle. Jak mám... S Tomem zahráli. Mám spáchat obřadně z sepuku asi. No, protože ten blbec to má, já bych se to tam prostě, já nevím, to byl nějaký jelimánek. Ale vím, co chci a vím, co bude boží. Sledujte. To je mlajka. Tak to ve třech, to bude dobrý, jak si. A do šestek. Ole. To vražda smrt zabití. Bych asi brečel. Já myslím, že už nás začne ten Mapcha King posírat, protože mám dneska už 16 bitev a 81% winrate, takže se bojím, že teď to přijde. Teď to přijde právě, si myslím. Teď to přijde. Jo, já jenom koukám, že to je docela nekonečný, já to asi nikdy nedám, ty mysle. Jo, vidíš, já jsem na něj úplně přestal myslet. No, já mám pořád se dát set a trackováno 5 000, jo. Já se s mě smál, viď, ty vole. Jo, jako na trackováno, no protože já na trackuju, ale nedávám tu damage, protože mě no právě, že jo, že to nestihneš. Tak pak zase vezmu 57 heaviny. Aho, ne, dík. Já bych se asi jít jiný zásobníky, to pravdě lepce. Jo, no. Přesně tak. Takový ty, který jsi mohl zkrát vít, ale nechtěl si je. A chci. Tohle to je lepeč, jo. Já jsem si tam docela napásoval tím barebečkem. No to věřím. Tohle gotovka. No ty bogo, a kudy chcem? Já bych chtěl asi... No, to mě zajímá kam, tak se jdete. Já jdu na střed tam. To je smrt zabitý. Mekbůček? Mekbůček, no. Něco novýho od Mekáče, nebo co? Ne, to jsou drobný zabůra. Říkají třeba mňau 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 Mekpočka a tak. Aha. To je taky nový Mekáč? Tak já jedu pryč, jo, protože ta... Mekkes. Tam to padlo hodně rychle, kluci. A nemyslím tím, že to padlo na úrodnou půdu. Já jsem barbecue. Dobrý den. Hele, pása najede sem dolů. A MX 30 mě vzala do zad a poškodila mi dělo. To dává smysl. Jsi mě poškodil u závěr. Pása, mě to nějak nevyčítala to má. To je vůl, ten vůl dotne. To je sebevrah. No, trošičku, no. Proči. A 30 tam taky takhle jako bude vykukovat? To mají. Doufám, že jo? Ty vole, mě náhodou za 500, jo? Potneme, nebo ne? Tak já ho nedal, jo. Potřebovali tam zase vykukovat. Já ho nedal, jo. Děláš se slendu. Tak jo, nejlepší. Koho? Skouti, hele, oni už tady nechtějí vykukovat. Teďka, proč je to z druhé strany, pomůžete mi? Tak mě zabere, nečekal pak na mě hajdu. Škoda. Ona je tady vidět od všade. 1.7 zase, jo. Už se nemusím prostě vzít, že to je jako 3 metka, 3 téda asi, jo. No, já si spíš myslím, že to je fakt tím, jak jsem říkal. Jsem si dal 1400. To tím 1400. Vysunu zabij. Před tebou vysunu jo, bacha. Prorážej ten kopec, no. Ty bogo, pěkně. Pěkně. Chlapec. Asi jsi mu vzal motor, jde jak pomaličku. Když mě začal hořet, no. Ty bogo, no, to bylo úplně ultimátní. Ale on má ten motor vepředu, jo. Odvanou. Barbecue, hola. Ale... Jo, ty vole, 599. Vůbec smát, hola.
Pěkný rohlínek. Škodíčka, zase taky čerioty. No tak dobře, ještě si tam pěkně dá. Super stroj, ale nesmíš vyjet proti 8. týru. Je dobré, ale tohle je blbá mapa, že jo, jako, tady jste jeden moc. Já jsem se tady docela zablbnul. Jo, protože mě tenhle stroj právě baví v tom, že jako je to strašný práskač. Už jenom když dáš za 599, tak se chceš strašně smát. To ten chudák z 599, a ono všechno to byly takový docela jako high roly. Pěkný jsi to měl, pěkný. Proto jsem vždycky smutný, když tam nevidíš ani 4. No byl to na dál párek, je to docela, no. Tak ty týmu moc neudělal, no. Jo. Mě si dát Emánka. Los Emanos, to já budu mít normálně prachy na další 10 za chvíli. Alexovi tam už visej dvě pomalu, ty vole. Já tak... No a co, jako, já už mám vlastně 4 vexpery nekoupený, že jo, zbytečně, ale... To s nima, teď jsem si koupil je 4 nadšenej nedávno. Nadšenej. Myslím, že ji nebapnou nějak. Nebo, oni to nějak už vymlčeli, viď, teď? Vymlčeli, to se o tom zase nehovoří. Já jsem zjistil, že to nikomu nezajímá. Blahopřejeme, dosáhli jste třetí fázi postupu, výborně, děkuju. Jedu čtvrtou fázi. Ty máš fázi. Třetí fázi v čem? No v tom, jako v normálně... Jo, normálně. Battle pasy. Battle pasy. Battle pasy. Battle kočička, jo? Ano, ano. Kitty kati. Ale tak 3-2 nakonec, tak já tam ještě něco vzal na slepo. Narazit na špagetu je dost průset, no to je jenom. S tím si pak moc nepohraješ. Musíš mít hečky. Jo, a ještě když je to nějaký odborník, který tam nabíjí hečka. Těžký bůhryka. To máš pak těžký život, no. To mu se pak říká těžký život s účkem. Vytržíme levou, nebo vytržíme, tyjo, jak mrtě lajky, já bych je levou. Souhlas. Protože na tý pravý můžeme tak maximálně poskakovat. Nemáš prostě do strach, že si to ještě lístek chce každá teda utrhnout? Ani ne. Že ho chce znesvětit. Dobrý, skoro jo, všichni lajti. Zase dvě, skoro všichni lajti chtějí pravou, takže dobrý. Ne. Ale pocit, že tě schodím. Ne, ty hajzle. Pokoušen ho trošku. Ale mě chce zničit tady pan mistr. Myslím si, jestli jako do ní mám lehce žduchnout. Tak jako víš co, přátelský popostrčí. Přátelské přižduchnutí, jo? Myslím. No jasně, děkuju. Tak, tyhle ale... svítím a nikoho nesvítím. 13,90, to je pěkná práce. A už ji jako vezme někdo. Já miluji, když naspotíš tanka, to vole nikdy nic. A on tam stojí, ale dá otevřený pole. Ale Tiger je jedna, jo. Tiger, kde? Někde tam před námi. Ty vole, nechci vyjíždět na E-padinu. Tady nic nepotrolíme, jdem pryč, pojďte. Jak nepotrolíme svítu, tady podívej. Tam on, tady nikdo není vzadu. Kolik máš na spoceno? Na spoceno nulu. Zatím 146. Našel jsem ale spoustu tanků. A to umírají naši. Záda, kuci. No, ty jsem všechny našel. Z toho záda máš, teda? Jedu pryč. Pojďme si najet trochu do toho křoví a... Kuráky na páse, jo? Ano. Takže všichni střílej po mně, vole. Všichni mě chtějí jak svině. Takže musím odjet. A jak jste na to? Máte tam nějaké křouvíčko? Ty to jsme taky před cestem, ty no. Ty vole, jsem se vybral position, ano. Ty vole, tam to jsou vole. No dali jsme do pěští teďka, zavřeli jsme je trošku, tak dobrý. Asi nezastřílím vůbec, no. Věď spoza toho baráčku, ty. Pancíř nebyl prostřelen, jasně. Tak ho třeba neprostřeluj. Je mi to jedno. Jedu si k tobě. Ryba. 3-2 vede, moši, je to už rozhodnutý de facto. Prostě to přestal hovořit. Jo, mě tady na mě najel dozad Ebr, že jo. Nabijím. Přibijím, no, kuce.
Tak bych klidně nejel na toho baznu tam. Na toho mazlíčka? Mhm. No, na toho straně. Jo, jich tam je hodně, viď? No, jich tam ještě právě na fec, ty vole. Mhm. Já zkusím tadyhle... Jako, za mě, já mám 1800, já jsem spokojený. No, já ne, no. Nechal na vás, Vyši. No, 1800, jo? Jediné, čeho jsem dosáhl, bylo, že jsem si naspotil 151, bo. Jo, tak to mám 705, no. Pojď, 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 já ti střelím. Ty vole, kdo to udělal? Já jsem zabil lebra. Jsme vystřelili úplně ve stejný moment, vole. Aha, to jsem nevěděl. Já radě třeba zásobí 10 minut, co ti jsem dal. No a já úplně jsem si čekal. Moment, to byla jenom poslední moje zoufalá třetí rána. Kulečka s tvojí první. A já úplně, ty vole, musím si to ošefovat. Bych tam jako rozkoušel. A zkusíme to fůru, šatura fůru. Jo, už jsem nahodu, jo. Já jsem mám full HP, já tam najedu, jo, ale počkej, uh-huh. Ještě 16 vteřin nabijím. 13. Svítím tady, jo. Aha, už je mu skáč. Uh-huh. Tyhle, ze zadu. Artina, ty vole, Artina tady. Tak to jsem za A nečekal, že mě přišli. Může ze zadu, a za B jsem nečekal, že mě tady vybije Artina teda. Takže... To jsem nečekal oboje. Krastič? Máme plán nějaký? Ne. Jsi taky na ráno, víš? Jo. No prohrajem to na ty blbečky ve vůfníku, no. Na středu, ne, jestli to má krastidlo. No, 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 pojď už. Ale, dobře ty. Ale to hovno se může, tak bacha, jo. Ale ten to zkusil, standard B kolem vody. Uvidíme, jestli no, něco naskutí. No, dostal Digger hovnama, teďka. LTTBčko. On tam krasilo není, on tam nemůže dopředu. Já jsem ho dignul. Dneska tohle bude dobrá hra, ty vole. Zase. Vše. Přebijím, jedu do hajzlu. Tady je to úplně rybí. Jak výborná rybí omáčka. Bacha, před tebou to tebečko, jo? Já ho vidím. Krastič, už nikdo tady není. Tak mi to... Už by bylo. To tebečko by bylo víš. Jasně. No, ještě nějaký způsob. Já nemám nic, ty vole. Pěkně, to já když už jsem vystřelil, tak to trojka každý dingnu. Asi bych zabítal to tebe, hele, rychle. Tam je standard. Teda, prostič, Lexo, pomož tomu, to je 54,2. Já chci krejt právě to, tohohle odsázka, standard. Ne, dopředu, je tam bouchej s nima. Je obě, kdo má je zabít. Což rychle je malej, že jo. Počkej. Ten lightway teďka od něčeho dostal, hnusně. Aha. No protože tam jsou všude tanky, že jo? Nejsou, jo, tam je ten Sharp Future vzadu. Ale... Tak hele, tak Tiger. Jedem na Tigra. Ne, tam je oni. Tam nejezdí, no vůbec. A je zvojka. Ne, hele, já to střihnu levou. Já to střihnu levou a budu to spodit tomu standardovi. Musím spolupracovat, no. Naspít mu to a on to sam bude hrát. Já hlavně doufám, já si přepiju už pak... Ale on dobře čeká, tak to nasvět a bude dobře. Jasně, já už si přepiju na goly, abych to pak nějak, jo. Válím zásadně goly. Jo, tady skoro vůbec. Nezastavuje doleva, je doleva, tam si pěšme schovat tu hranu. Ještě víc doleva. Tak, tu hranu ne. Pořád tu hranu. Bude smutnej. Tam ještě dvě. Dobrá, sanou. Dobrý. A dodělej ho. Znovu, zastavku, dobrý. Dobrý. Artinka už si obejt jenom a buď vedle ní. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. No, počkej, neblázni zase, jo, jen pustilo. Neboj, neboj. Myslíš, že teďka smutná... No hele, bacha. To si tě zamkne, nebo? Ne, zamkne. Si ale už to řeší nic, no. Ale pankáči, děkuji za sabíček, děkuji, kladím se. Ty jo, a základu naši, no. No? Jsem zvedavej, jak to tady dáte, jak to jejda. Jejda. Artinkou, která umře asi tak teď. Kdyby to oho, no, ať ho nemáš pak v cestě. Jsi škoko. Ty vole. Rychle to kepni, Lexo. Dělej. No ne. Dělej. Rychle to kepni. Třeba to stihnou. Ne, dělej to. Ty důležitý tady, že ne. Ne, potřeba by se otočili, že jo. Tak kepuj, no. Oni se vyděsili, ale. Ty vole, ne. Utopit ne. Že... Máš full HP, nejezdi se ještě utopit. Ty vole, musíš to pořádně. Ne? Jeden. Dva. Ty vole, dá mě, dobrý, blbec, vole. Dobrý, ale. Ale budeš mi se dekepnout, jeď levou rychle, celou tobou pět. Máš na to akorát tu minutu. Jasně, pohodičce. Nefak jeď, ale jeď o život. Já jedu.
zase to neobjíždím moc. Já mizím jenom. Kdyby tě rozsvítili, musíš ty dekepnout, to je jediná šance. Jo, v pohodě, Tome, v pohodě. To dáš tohle, to je jako easy win. Tohle dávám, už jsem dával jako malej kluk. A víš, jak oni úplně nejdou ty koncovky. Ale to nemluvil dobře. Takže děkuju, děkuji 11 měsíců. Tomu říkám výkon, hodný mistr. Hele, tak... Tak mohlo vysvětlovat ty dvě děti, jo. No právě. Kolik měla tata, svině? Pademka? Full, viď, určitě. Začí, když jí dekepneš. No tam je oni, vole, ten mě to vysvětlí. Už to uhraješ na remízu, vole. Oni mě vysvětlí, jak se dekepuje, vole. Ale vůbec dávky z keříčku jí dekepneš, to je o život. No nebo zblízka na prďáčka, no. Musíš takhle, vole, hele, sleduj, jo. Jo, ale jo. Takhle, vole. Když jim to vysvětlit, vole. No, tak to obsadila, no. Kura. Chodič, nepohodič, vo vteřinu, vole. Já jsem nemohl sklopit, víš? Já jsem vůbec netušil, že je tady takovýhle prohlubeň. Smutný, jsem smutný. Jak říkám, slabý v koncovce, slaboučkej. Čekal jsem něco epičtější. Čekal jsem, že se epicky rozstřelíš aspoň o ní, vole. Měl jsem jako přeskočit, víš, a líznout ty anténku na věži, to by bylo nejlepší. Já radši tady anténky nelízej a... Nelízej si žádný anténky, ty vole. No má proto slabost. Když vidí na ulici anténku, usunou to takový malý, malý oblizávač. A občas si nevšimne, že třeba řídíš v autě. Jo. On si vůbec nevšímá, ten chlapec. Ještě jednou pojďte. Krasice to neužil. Vole, když jsem si dal 2200, to je průměr jak na desítkový metku, vole. ML. Přesně, já jsem si říkám, že jsi to neužil, ne? Budu brát. Začím brát Ebra, vole. To nesmíš, to nesmíš. Nedělej, to nesmíš, to je zakázaný. Ty Maroj, to máš zakázaný. Ale já chci malinovku teď. Bo, nebo Prochorajdu, to je možná ještě lepší. Zabírám svou výběrem. Poslední dobou je Prochorajda ještě lepší. No je, no. Mali nějaký hrůzně náchylnej za to, co si dneska nestalo. Hele, a ty debilní ty změny na Malinovce a Prochorovce, to taky utichlo nějak? Nebo ty jako aplikujou? Nevím. Vždycky něco jako naznačí. Když si nevědí rady, že jo. Správnej emulativní práce, tak to je dost dobrý. Vždycky ukážou nějaký věci, jestli se to jako lidem bude líbit, zjistí, že úplně ne. Aha. Že vykážou nějakou činnost a pak už to zasne, že jo. Proč ty vole zase čekáme minutu ve frontě? Čekáte na tý malinov, kde se jde, no. Nazdar Gunstorsi, jde to. Zatím jo, ale teď už nám, Mapčakink už se nám snaží naznačit, že by se měli skončit. Oh. To není úplně malinovka. To není malinovka, no, tady si to naspotí, že to jsou hektary, vole. Úplně není maliňák tohle. Ale jak je lahodný. Takže kdo jede na střed, tak kdo jede doleva. Já jdu doleva. Musíš dávat pozor, když se s tebou hovoří. Říkal to pravá, jo? Teď jsi mi teďka odkejval, že mi dáš půvej platy, jo? Nic takového jsem neříkal. Ty jsi nic neříkal, ale říkal jsi Ale můžu tě chodit tajně mlátit a dávat jim to s číslem účtu. Třeba to pochopíš. Marmeláda. Částku ti nedám. Částku ti tam nenapíšu, ale jsi trošku adventure. Adventure. Pošleš málo, teď si můžu tě mlátit dál. Ne, dědo mrázy. Tyhle 44 stovka, to jede Hector, tyhle tady točí věží. Bohužel, jako úplně... Si nikdo s náma pak nepojede, jo, se nám jenom chtěl říct, takže pojďme si to užít. 44 stovka nás taky opustila. Malý. Ale chce jít poslední jak bukvice, vole, teď sem přilítne to hovno a bude to úplně strašně epický. Jo, nasvítě ten. Podívej. Ty jsi vystřelil, jsi kokot. To je jedno, jsi tady
přejel před ksiftem BZ-ko. Tak ho rozstřílíme ho. Rozstřílo jo, ten tady vůbec neřeší nějaký kýle. Trefíš, netrefíš, jo. Děkujeme. Za účast ve hře. Kamaráde, tady. No kecáš. To bylo. Kamarádi zlatí, boube latí, vole. Takže mi tady může vybíjet 44. Tak může vybíjet asi cokoliv, bych. Tak typoval. Ale jedeme pryč, tady je to budu. Dobrý push a nikdo za náma není. Každý, kdo má Emana, ujíždí pryč. Škorpion to opouští, jo, tu pozici. Jenom... Kecáš. Ne, přejíždí si dobře, on to ještě to chce. Tyhle ho dingu. Či. Dobře, vybitej. A jdu do vínek. Já už neunikám teďka. Já už neunikám, ty už proniknu. Já už se jenom smutně koukám. Nechali mě tady hezky v tom. Ale obsadili prej to město. No, to je pěkný. To znamená, moje šance je najít sem. No, to je to už můžete udělat asi jedině s tím Emáněm. Ze smáku HP, něco. Jo, no, skoro. Jako první ujel, no. No, jasně, no. Ale oznamoval jsem vám to celou dobu. Ale jo. Už to? No já bych dal potom na poslední konci. Já to taky vím. No asi jo, Jorinka se blíží. Ono hlavně už... Jsem trošku čekal, že ty mese zase dneska splním jako vždycky za jeden den. Tentokrát. Tentokrát to mají vypečeně udělaný. Bude 50 metrů ode mě nebo ne? Já už si jo, zkusím. Takže já asi nebudu mít ani kamo. Na tank, který nechceš. Ježiši. Na tanku, který nemám. Co, vole? Škorpion ho zkušeně zapálil. Ale a Eman versus Eman, pojď. Pojď kamaráde. Hele, Ramming Speed. Já tam ale nemám ten Ramming Skill, to je škoda. Jsi si vycákal teď? Hele. Dobrý den. Ne. No, škoda. Nevadí, hele. Ty hade, ty to máš nabonovaný. Ne, já nechci od kuráka. Kurva, nikdo mě nezachraňuje, ty vole, tady. No, ne, no. Jo, oni jako kepujou, aha. No, tak to je stejně jedno. Jsem si aspoň vycákal, co jsem mohl. A tam je jako škoda, že se převrátil zpátky, no. Měl to nechat. Měl se něco zůstat, jo. No. To bylo hodně hustý, jo. Bys tam pěkně čekal na další zásobníček a jo. A on by mě vzal ten burák stejně, no, ale... Škoda, že nepřilítlo ještě nějaký vtipný hovno na buráka za fůl. To má lahodné nabídky, prej. Mám lahodné nabídky, no povídej, jaký pár. No, říkal jsi něco o těch... Hovnohl... Zase o nějakých hovnohltech a cuckládách. Chceš mlátit a házet si účtu? Pošli ano. Adresu a telefon a domů. Všichni to chtějí. To je ta nabídka, které nelze odolat. Konečně jsem pochopil smysl hlášek pana toho. Ne, tak jako jestli se to chceš to tady platit, tak se jak vyjídám, že prostě tak. Já bych potřeboval tohle. Jo. Teď a jestli máš nějaký ceník na ty lahodné nabídky. Ne, dělám individuálně. Individuální nabídka, jasně. To jsou smluvní ceny. Některý lidi mám zdarma. Ty mlátím jenom protože ti to baví, viď? Ty jo, tady mě jenom teda mrzí, jak se koukám, že se jde odjezdit ta 30 ještě čím těch prvícky. Ano. Myslím, že rychle jsou pět a čtyřku. Já už se těším na E4, já jsem tu jejich hru nepochopil, hru na klíče. No ale bude to krásná 20. bitva dnešní den, takže to můžeme zapíchnout takovýhle do hnoje a
Třeba bitva, jo? Já vás už 14. 20. Jo, tvoje. Já mám mít 6. Ježiš. Ne. Dneska jsme začínali a končíme Berlínem, jo? Jedna z nejlepších map ever. No dobrý, tak už víme, že máme doleva a pojď tam se mnou, to nebylo úplně blbá position, tam vzadu. Doprava, myslíš. A dobrý závěrečný song, přesně. Pokud klapne ten počtejn, tak to prej využije. tak z toho se těžíš, Gunstorsi. A co počtejně? Ten tě potaha. No, říkali jsme, že bychom si zajeli do počtejna, víš, na nějaký ministrazík. Jasné. Hele jo, jako není problém. Oni tam dělají to dobrý pivo. Dělají jo, já bych tam nechtěl, jako po nějaký zase dobře na vejlet s ženou, takže s rodinou. To bych se určitě... Jsi špatně pochopil, ne? Já bych se na noc urval. Já bych se na noc utrh na chvilku. Já bych si na noc trošku utrh před košky. Dobře, ale se tak já beru auto teda. Ty vole, co to bylo? Tady spadlo letadlo. No, jsem se tady hrozně... Tady to strašně vyděsil. Ty efekty, které jsem si vůbec neobjednal, nevím, no, jsou skutečně vtipný. Jo, už svítím, jo. To jako s tím stokovým motorem a pásama je to moc dobrý, no. Potřebuji nějaký čistě vidět na někoho uvnitř, je ještě čtyřka. Ještě pojedeme víc to, ne? Nebo ne? No, já nevím, no. Co je? Cože? Vůdka nikdo? Protože to naslepnu, no ale. Ne, odstřeje potom pet. 705, jede. Jaj. Takže dobrý den. To je pech, no. To je pech Fogel, ty vole, téma. Já si nevystřelím teď. Ajajaj, vole. Ani nevyčítaná tam důpa. Můžu jít, vole, vycpat. Musím rozdouhnout, se ale toho neprolíju. Ne, říkaj, já jsem... No, já jsem uprdeli, ty vole. Tak to už nedělej, prostě bylo to zbytečný. Dostane kdyžně. Ještě zapálej krpení, ty vole. Ty poprý to s těma tankým hořem teda. Probí to. Tak to je na hovno pozice tady teďka už. Můžeme je prostě lepší, nebaví mě. Neprobí. Ta mapa. Ten Berlín je na hovno, no. Dáme opravnou pak. Mě to taky neba, protože na mě všichni vidějí a úplně no, všech strán. No a se, jo. Tak to je přesně ono, vole, co jsem nechtěl. Nedáš, nemám penetrační rohlíčky na tohle věc. Ježíš Maria, to je kokotská mapa prostě ty vole. Tak je to zase jedna z těch obvyklých map, nikam nejezdí, jinak stejně umřeš. A to jsou tak už všechny. Ty vole, to je... Já potřebuji ty pásy, to se vůbec nezdočí, je to k ničemu. Já mám poslední náboj. Splitu. Martinka ještě, dobře. Kdo jiný mě tady jenom narušat? Nabijím. Tyhle, když tady vůbec nevíš odkud, oni můžou prostě od všade vykukovat. No, to je taktika jak hajzl. Chtěl jako pomáhat, ale... Co to zase je? Jak to, že není vidět? Tak on z pohledu třetí osoby vidět je, a pak ne. Chtěl na toho projeta s tím úděsem, víš, že bych ti pomohl. Help tady, pokud se potřebuji. Netrefa. Jsou removery. Tak jo, tak nic. To mě vystřelil. Země může vyjet, svině. Ale ona prostě může. Tady jenom já, že jo? Pane, jsme se ráno, pa. Podívej tamhle 705A, jo? Jenom pro představu. Zupra se do nemohli. Ne. Jsou všechny ty. Všechny ty pozice se nechají obět asi ze 4 stran. No to si děláš prdel, že se spotnu. Jo, jsme z toho postavili cítit. Která se dostal větší rek. Jak? Čím? Jsem střílel přes double push. Ty
ty vole. Je tam, kde jsem byl já, jako tady jako po těch line, tam jsou zákupy. Já už tady, mám tady v zádech. Já vím, no, ale... Tě naspotíš tím našem tédům, fakt. Jsem pej. To je jediná možnost. 18 sekund, pomůžu ti, Lexo, ale... Ne, nepomůže, protože tady už není to. Mě střílí tanky, který nevidím od toho, od tebe, no. Týhle z té liney, ten úděc, že? Musíš tam najet prostě dlouho, tím pomůžeš všem, fakt. To. Aspoň víme, jestli to prostě jde, zkusíme pod ně, jestli to prostě bude nějak hrát. Mě už tady rektí do všech stran, takže za chvíli prostě umřu tak jako tak. A chtěl jsem se aspoň prásknout někomu. Do prdele, prostě budu svítit furt. Pojebanej úděs. Takže aspoň trefím. No, jenom jsme tuhle mapu nevyhráli dneska, jako z téhle strany. Já jsem tuhle mapu nikdy nevyhrál ještě. My nevyhráli jsme spolu minulé z druhé strany. Fakt? Ne. Já si nemyslím, jo, ne. Právě. Nevyhráli, aha. Ne, nevyhráli. To je dráma. Jsem byl já, jo, že jsem spotný. Ty vole, hele, koukej, jo, co tady třeba ještě je. Aby tady nebylo toho bordelu všude jako moc, tak... Míž ne, takhle třeba. Prostě jenom o tom. No, tak to je nahovňáka. Zase jako obvykle. O ničem. Docela, pro mě teda aspoň. A tepečko nevidím. Ještě navíc, jak mám ty stokový pásy a všechno, jo. Hele, za tebou. No, vím, vím. Můžeme jsou z obou stran, že jo. Prastidlo, Petr, u tebe. Kuka. To je hajzl. Jsou stěna na boku, jo? Takže jsou stěna na bok, jo? Před tebou. Jsou horší levely, prej. Nevím. Město ruchu vám přijde horší? Aspoň je to malý, je to rychle zotový. Já nevím, podle mě 50, asi to vzít tam, jak to vzala ta 705A. Asi tam přejela celou mapu, nikdo tam nejezdí, takže možná začít jezdit tam tudy. Pojďme to příště vyzkoušet. Nemyslím se. Tam tě nevezmou do kříže, že jo? Vždycky na to budou střílet jenom z jedné strany. No jasně, no. To tady taky. No ještě žije chrastidlo za svět, ty vole. Jo. Já jsem z toho zase už vyskočil, že jsem si jestli všichni mrtví. Tak to zavřem, je sedmama. Ať je to stylový. Až teda zemře náš poslední, naše poslední želízko pohni, tak teď je všechny zabij třeba. Jo. Na zásobník, pojď. To dáš mi, počkáme. Střevo ještě, jo. Abijím. No počkej, a já se vlastně, aby to nebylo úplně na prd, tak já se chci podívat na ty mise. Ať víme. Ne! Oh. Už si pro mě dojela. Na pohoně jdu. Tak ale já mám ve všem už asi akt 3, to vypadá. Ty vole, přes tohle se tam nedá líst. Vůbec v tom se nedá vyznat, ty vole. Co to jako vymysleli? To přehledy. Musíš, musíš do misí, tam to ty vole. No právě. A kde bys to jako chtěl jinde hledat? Takže... Říkejte to mi deadshot, říkejte mi deadshot, tak už mám trojku. A snadnou kořist dvojku a krále hory taky dvojku. Krále hory mám taky dvojku, snadnou deadshot trojku a snadnou kořist dvojku, no. No, no, no. Mám 2,5 ty vogové snadní kořisti. To bude, ale ta trojka, ta bude, to bude 10 000 aspoň, ne? To zase bude, no. Dostal jsem ostrostřelce. Můžeš podívat, když tam píšou. 7,5 to je. Jo, tak už mám 2,5, teď jsem udělal 1500. Dobře ty.
Já jsem máte nejhorší hráč v bitvě. Tři, nemáte ještě nikde tři trou. Takže, dámy a pánové. Jako hotový, ne. Měl jsi použít remízovou atomovku, prej. To je dobrý nápad. Hej, asi to prohrajem. Ne, volím remízovou atomovku. To bylo za výstry. Jo, jednou denně, že bys to použil, viď? Potřebuješ prostě nejít někoho nasrat. A dával bych to ke speciálnímu tier 10 prémiovýmu tanku, vole. KV 2 250, vole. A střílil by to tu atomovku, že jo, ten tank by stál tak dvojku, vole, aby se jim to vyplatilo. Jo, no. A mohl bys to použít jednou za den, vole. Vyjet jen do jedné bitvy, jo? No. No jenom, že bys potkával pořád ty tanky, že jo, to bys si moc nezahrál, jo. Já to chci jako skill, prostě další jako. Nejsem si úplně jistý, jestli by to nezničilo tu hru. Já si chci koupit skill, třeba zapálit všichni antény nepřátelové, klikem, one click. Ty, já bych to dal Artinám, atomovku. Jo, mně přijdou, že jsou takový slabý teďka. Mně přijde, jasně. Od té doby, co ale co kdyby dělali mrdy a normálně měnili terén, že kdyby třeba vykousli to pak terén toho vnitřa, ne? 40 metrů do země a všichni okolo vole převrácení, nebo jestli jsi hrál... Rázová vlna, odhození tanky. Jestli jsi hrál starý skoršáky, tak taky byl dobrý trik, že jsi použil takzvanou dirt bombu a ono to jakoby vybouchlo hlínu. Jo. Takže když to na tebe spadlo, tak se okolo tebe udělal kopec. Ty jsi pak nemohl střílet, protože to na to je padalo a ničilo tě. Jasně, jo. Takže to je opačná taktika. Že nemůžeš zahrabat, teda vykopat odtamtud ven, tak je zahrab. Ty vole, to... Já bych třeba chtěl střílet, já nevím, třeba... Že bys to stakl třeba hovno a ono by to třeba, nevím, na 10 kostiček všechny zapálilo. Prostě napalm, dead, no. Takový, vole... Naser napalm, aha. Brutal napalm. A pak bych dal samozřejmě Big Shot, že jo, to je prostě mrdá. Jo, tak tohle to hodně. Big Shot. Tak to máte, má právě ten Karol, že jo. Ne, prostě. Jo, když by 600 HP, tak to dá za 600 a odrazíš to dál. Ty daleko nosní střely mi dneska nejedu. Jedete se mnou, nebo jak to vidíte tady? Přijíždíme. Jo, jak tam najel, ty vole, hele ho. Tak pak tento. Ten nezná vole. 60 tady, takže bude ti zkoušet rád. Kouká, nekouká. Ale chtěj tě, viď, já už tam jedu. Ty vole, svítím, jo. To můžete mi někdo, nebo ne? Už jedu k tobě. Jde. Jsem tady. Jsem tady nad tebou. Jsi měl 2.7.7. Abych viděl, 2.7.0, kouká nebo ne? Tam nevidím. Já taky ne, já nemám ten mod na oddálení, že? Protože to je cheat. Ne, pojď, 2.7.7, pojď. No, ty vole, nejezdi, no, tak jsem čurák, ty vole, já jsem... Co? Ach jo, fakt. Nejezdi tam, všichni z boku. Tam jo, jsou... oni jsou na tom, já už jsem neměl jezdit. Nevíjíždí prostě. Skoda, no, hru? Jo, on to bude na mě chtít hrát tady přesto. To jsem podělal teda. Skoda. Mě to nedapadlo, že tam takhle dobře vidí všichni, vole, to bude. Jako, no, oni jsou fakt všichni na tom růžku, že jo? Co, no. Je 7, což je to. No, teď jsem těchto vlastně. Já to zkusím jako sportkem. To bylo dobrý, jo, jsme tam docela jako dobře dotrtili, ale škoda. Bohužel tě pak vezmu tady, vole, prostě. Ty vole, tam je IS-7 dokonce i na tom středu. Jo. Dobře vyhovněný tady, vole. To je radost. Sleduj, spotter, IS-7, jo? Tak to dělá, no. Řekl Lexa zemřel. Aha, tady je křoví zrovna. Je jako fakt promiň. Tady je, vole, ten... Jde rozbíjí. Ten debilní kolotoč. To tak. Se. No nic, neprostřel mi hitem do bohu. Jo, on je tady. TPčko. Tady si projel Eber, ty vole, já jsem se vůbec nevšim. Jasný, jo. Je to růžívej. Čumím do zádu, že jo. A nic. Ale jaký jsem spotter, ty vole. Nic
Nevědím. Ty vole. To tak. Ty může, vole. Můžou, tady můžou všichni. Tenhle tam je jako dobře zašit. Tam je hlavně na hovno, že já tam prostě nemůžu najet. Jako tím městem, myslím. Je se prostě jako patovka, no, nebo... To do Lexo, jdu ven. Jdu ven. Jako se psem, jo? Chceš projít. Jo, jdu vyvenčit se. Jo. Vyvenči, protože... Jako tohle nedopadne dobře, tahle bitva. To je jenom o tom tady stát jak kikotí, že jo? Zase. Tak, stůj. No. Máte tady nějakou taktiku? No, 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 musíme stát taky kotí, vole. Nějakou taktiku, veď? Přesně, jako tam byl kota. Byla taktik. Každý to se nějak zahrát, no, na kota, no. Jako rád bych ti pomohl 268, ale jsi plná, vole, a jede na to jeden tank. Zkus to přežít. Co ti budu povídat, vole. Jako nejradši bych si najel, ať tam nikdy nejezdím do té bažiny, já normálně to projel bažinou. Chápu. Tady jako se fakt nehnem. A jsme úplně... Musíme čekat. Jak debílci. Jo, vidíš. Hele, tak já takhle jako... Musím zase troše sem. A jen troše. Tak on je to hovno platný, že jo? Jestli tam prostě mě vezme hvězda, tak... Ty vole, já dostanu 40 dýmky za to. Se jíbá sám najela jenom. Bum, bum, bum. Tak už sem nejezdí, taková ta hláška. Už nejezdí. Tak už nemyslíš, přesně. Už nejezděte, babičko. Já přijdu, já přijdu. Ne, ne, nejezdí. Tohle je špatně celý. Hele, hele, ta 260 teďka dělá chybu, zabitej, vole. Ne, ten grillí nestřelí. Už to jaký vzdal, ne, vole. Chci jaký řekl, že by bylo dobrý začít hrát znovu. Chci na něj nabít hečko? Asi jo, ať ho netingnu náhodou. Navíc vzadu je fléčko. Tak po, 4, 3, 2, 1, 0, vole. Nesklopím, vole, tak jsem asi fakt největší kokot na světě, ty vole, a na téhle planetě. Tak mám hečko nabitý, jo. Musím aspoň cáknu do 60 pčka, tady jo. Já ho mám zrovna do boku, ty vole. Dobrý, můj pás, 7 kilek. 1100 pás, tak dobrý, tak to nebylo zase tak blbý, jak jsem předpokládal. 1100. Do fullu, no, a ještě si ho dorazím asi. Nedorazím, protože ty vole... Bony Magic. Jasně. Kde mám být víc arty safe? Poraď mi, nějaký místečko, ty vole. No to nevím, lahodný. Kamaráde. Kdybych to věděl, tak bych byl lepší hráčem v téhle hry. Tak mi lahodné místečko, ty vole. A ty se chceš... Já bohužel to je už špatně, protože mi všichni říkají, že se nehejbu a stojím na stejných pozicích a proto mě dávej ráno. Mm-hmm. Ano, je to tak. Tak já si najdu anket tam zpátky. Mě ještě vezme ze zadu ten, ne? Proč je ťák? Tak do káky. Troše. Jejda. Nic už, já jdu spát. Jasná věc. Chlape, zdarec dobrou. Zdarec zase v neděli. Taky, mě se chlape, čau. Čus, čus. Dobrou, dobrou. Přes rapidní start. Bohužel, trošku. Ale to je vidět, jak tě pak ten mapčaking hází proti takovýmhle
pitlovina. Radosti, jak ti hází, víte, jak se říká. No, aby zlepšili ti ten pocit ze hry. Jsem čet někde. Opravdu, ale doslova do písma. Úplně se cítím, že je to hnedka lepší. No. Hello, já jsem věděl, že ho potkám tady někde a zrovna, když mám vyplejtvaný ty, že jo. Opravit. Ne, nemám dobrý. Nebyl vlastně na řidiče. No tak jo, tak pojď. Arty? Uh-huh. Artifakar. No jasně. Jo, oni jsou dva. To jsem... Ty vole, ale už. 452 od Artyny, hochu. No. Hezká hra to byla, dámy a pánové. Hezká hra to byla. Ale jak jsem přesně řekl, odteď nás to bude trestat, tak jsme si to přivolali na sebe, to zlo. A 80% win rate je kde? Prdeli, já vám to řeknu. To nebyl grill, to bylo to hovno. Takže dneska bude všechno, tohle už nevydržím. Co ty říkáš na toto? Je to dobrý nápad? Já to všechno dneska je to všechno už. Dneska je to všechno, tady už nic nebude, takže rozchod, parto. Já se podívám, jestli vás můžu někam poslat. My jsme dneska úplně jako z toho vyšpatněný, protože takový začátek, takový koule to mělo. A najednou přilítnou proučci s Podkovou, viď, ty vole. A už pak neuděláte nic, prostě ta hra, když nechce, neuděláte nic, nejste schopni to otočit nikdy v životě. Přesně tak. Ale co už, no. Je to tak. Je to smutné, prostě to už neotočíš. Nelze. No neděje, tak se mějte. Díky moc, dobrou noc, parto, a čau. Se někdy čau.